Jo, tak dobrý večer, tak vítám vás u druhé části krajské schůze. Začíná debata kandidátů do předsednictva Krajského sdružení Praha. Vzhledem k tomu, že se nám přihlásilo spousta lidí do krajského předsednictva, tak jsme nerozlišovali, jestli kandiduje na předsedu, místopředsedu a tak dále. Všichni kandidáti se představí společně. Debata bude rozdělena do tří bloků. V každém z bloků vystoupí jeden z kandidátů. Někteří kandidáti se nám omluvili. Alice Hamalová se omluvá ze zdravotních důvodů. Eva Tichá a Magdalena Waldmannová a Michal Zachar tak kampaňují. A na začátek bych poprosil, aby jsme si pustili video, které nám Eva Tichá a Magda Waldmannová poslali jako náhradu za to, že nemůžu vystoupit a představit se zde členům. Čau, Pirátky a Piráti. Ahoj, Krajské pirátské fórum. My se vám chceme omluvit, že tam nejsme s váma, že nejsme na grilování do PKSK. Protože dneska, právě v tuhle chvíli, je pro nás mnohem důležitější být tady na stánku a podpořit Roberta Weberku do Senátu. Protože nám zbývá už jen pár hodin a my jsme ho v tom nechtěli nechat. Naši kandidátskou řeč si budete moc klidně přečíst po víkendu na Pirátském fóru. Slibuju, že příští týden ji tam napíšu a odpovím na všechny otázky, které tam jsou. A co vlastně chceme dělat pro PKSK? No, myslím, že hlavně chceme pomoct příští rok vyhrát ty velké volby. A protože máme rádi lidi, chceme komunikovat, chceme propojit naše místní sdružení, chceme si vzájemně pomáhat, podporovat se, získávat nové lidi do členské základny a taky prostě získávat dobrovolníky, je nás málo. Je nás málo a taky se k sobě musíme hezky chovat, nebo musíme, chceme. Ano, chceme organizovat kampaně a společně si pomáhat, teď zrovna se nacházíme na Praze 7. Jo, která neexistuje, takže třeba by se mohli založit pořádný sdružení na Praze 7. PKSK můžou tvořit šikovní, schopní pirátky a schopní piráti, ale je to na každém z nás, ten úspěch závisí na každém z nás a na vlastně celým tom krajském týmu. Takže? Takže si držíme palce a my jdeme rozdávat noviny. Úspěch závisí na tobě a na mě. Na tobě. Na nás všech. Díky. Co já nevím, jestli to není za prvé hrozně dlouhý a za druhý. Dámy časový limit dodrželi přesně 2 minuty, takže to mohlo být ještě daleko delší. Já už bych chtěl poprosit první skupinku, Dana Mazura, Ondra Chrásta, Báru Soukupovou, Mirka Beránka a Míšu Beránkovou, aby to říkali nám. Formát každé z těch skupin bude stejný, nejdřív dostane každý 2 minuty na to, aby se stručně představil, řekl, co chce dělat, jaká jeho vize. Poprosím, aby řekli, na jakou funkci přesně kandiduje, protože tím, že jsme to zamíchali, tak to nemusí být jasné. A kandidáti uvidí hodiny, diváci je nevidí, ale není to důležité a já budu striktně hlídat čas, protože nás hodně a máme málo času. Takže můžeme se na to vrhnout a začneme teda asi tady ode mě Mirkem Beránkem. Zkusíme, jestli je slyšet. Teď už je slyšet, výborně. Děkuji Honzovi za slovo. Já bych možná si tady dovolil trošičku nesouhlasit s Magdalénou, že Praha 7 by neexistovala, protože, pozor přátelé, Pavel Tauer byl jeden ze 4 účastníků včerejší diskuze k financím, takže tím toho na dálku zdravím a děkuji mu, že projevil zájem o hospodaření. Což je asi konec konců i ta moje hlavní deviza a oblast, které se chci věnovat. Já se do PKS nahlásím na pozici místopředsedy. Myslím si, že mám co nabídnout s ohledem na své dosavadní zkušenosti, zejména s oblastí financí, a chtěl bych se pověnovat plánování a dokončení strategického plánu. Myslím si, že máme hodně co dohánět, máme tady pozitivní vzory, asi jste všichni zaregistrovali, že v Libereckém kraji už se podařilo po letošní rok a následující 2 roky schválit první strategický plán,
Tohle je i moje vize pro Prahu a samozřejmě stejně jako všichni ostatní bych taky chtěl přispět k tomu, abychom trpělivě vyhráli v těch příštích volbách ve sněmovně v Praze. Co bych nabídnul dál? Asi všichni víte, že jsem poměrně zaneprázdněný na magistrátu, takže nebudu lakovat věci na růžovo, ale myslím si, že jsem poměrně jasně se vyjadřující člověk, který má jasné názory, víte, co ode mě můžete očekávat. A pokud můžu, tak bych se pro Piráty rozdal. Tak to je tak zhruba asi ve stručnosti o mě. Asi nechám víc času ostatním, protože ti se třeba ještě neměli tak dobrou možnost prezentovat. Tak děkuju a přeju hezký večer. Tak já děkuju Mirkovi, že to zvládnu v kratším čase a dávám slovo Ondrovi. Já jsem se nejdřív, Mirek, jak říkal, že máme pozitivní vzory, tak dneska to slovo pozitivní je trošku v horším kontextu už dneska, že jo? Tak věřím, že tady nikdo nejsme pozitivní, ale že zůstaneme pozitivní jako strana. Já když jsem přemýšlel také dneska na stánku, co říci, tak bych začal možná trošku negativně a skončím pozitivně. Já si jako dítě, nebo dítě už mladý, si pamatuju na svůj zájem o politiku projevem Václava Havla v roku 1997, kdy řekl, že ve společnosti je tak trošku blbá nálada. Václav Klaus tenkrát v Rudolfínu zůstal sedět přikovaný, ani mu nezatleskal, ale Václav Havel sklidil docela velký aplaus za to, že pomenoval věci, které se v těch 90. letech děly. Já bych řekl, že v našem krajském zřejmě trošku panuje blbá nálada, ale jenom trošku. Já jsem vstupoval do strany někdy ke konci roku 2017 a vlastně jsem vstup byl přijat až 2018 a já jsem zažil úplně nejlepší náladu svého života v roce 2018. Když jsme měli komunální kampaň, my jsme prostě lítali po ulicích, rozdávali, tvořili program, vlastně nás to strašně bavilo. Mám pocit, že se to trošku vytratilo, ale abych byl už pozitivní, já si myslím, že se nevytratili ty lidi, kteří tu pozitivní náladu můžou nést. Vlastně ty lidi zůstali stejný, trošku jsme se rozšířili a myslím, že to je úplně v pohodě. Že jsme úplně v pohodě kolektiv, akorát jsme trošku přetížení. Co se týče mých priorit, kandiduju teda na předsedu a místopředsedu, popsal jsem to celkem dobře na fóru, něco jsem i popsal, třeba Bohdana Mazura, to se mi líbilo, tak jsme Piráti, tak můžeme opisovat. A myslím, že jsem to tam celkem pojmenoval, myslím si, že se s mnohými shodneme. Já jsem chtěl jenom říct něco o té náladě a myslím si, že máme schopnost lidi a entuziasmus tu náladu vylepšit, ale musíme se všichni snažit. Takže ještě se k tomu dostaneme. Tak, děkuju. Zůstaňte pozitivní. A další je na řadě Bára Soukupová. Tak, ahoj Piráti a Pirátky. Já mám hroznou radost, že se do volby PKS přihlásilo tolik lidí, protože PKS měla skutečně jako tu nejdůležitější vnitrostranickou organizaci tady u nás v Praze, protože je to skutečně organizace, která má odpovědnost za kontakt se zastupitelským klubem, s městskými částky, s místními sdruženími, s různými týmy, i se stranou samotnou, dobrovolníky, je to prostě to, na čem to tady stojí a je super, že jsme si to konečně začali uvědomovat a že to i vlastně reflektuje ten počet kandidátů, že nám to není lhostejný, jak to tady s náma dopadá. To je vlastně nějaký to téma, s kterým jsem chtěla kandidovat já, a to je komunikace. To je skutečně komunikace napříč tím městem, napříč těmi stranickými i výkonnými funkcemi, i politickými reprezentacemi, která si myslím, že není dobrá. A v současné chvíli vlastně máme spíš tendence se utápět na nějakých byrokratických sporech, místo toho, aby jsme spolu lidsky mluvili, místo toho, abychom se učili ze svých chyb, tak se udáváme k různým komisím a vlastně to nikam moc nevede. Takže to je vlastně důležitá věc, se kterou kandiduju a kterou bych tady chtěla zlepšit. Kromě toho bych velmi ráda zlepšila zapojování lidí do odborných týmů, zapojování lidí do ketů, velmi kvituji reformu odborné sekce, protože ty kety skutečně mají fungovat jakožto nástroj pro poradu vlastně těch volných zastupitelů, ale také proto, aby jsme se nám dařilo zapojovat ty naše lidi, abychom skutečně mohli je zapojit do té politiky, aby se na to mohli šáhnout, aby ten jejich názor byl vyslyšený. Tak to je další věc. A třetí věc, kterou ještě stihnu zmínit, je kontakt s městskými částmi. Aby městské části vlastně nebyly nějaké odtržené organizace, ale abychom skutečně byli propojení, abychom si skutečně pomáhali, abychom si diskutovali napříč těmi městskými částmi a nebyla to nějaká zákopová válka napříč těmi městskými částmi, sdruženími a dalšími institucemi ve straně.
Děkuji za dodržení časového limitu. Dávám slovo Miše Baránkové. Tak, dobrý večer, já vás zdravím. Jmenuji se Michála Baránková, protože vím, že mě asi všichni neznáte. Jsem členka místního sdružení na Praze 13. K Pirátům jsem se přidala po komunálních volbách 2018 a o co rychlejší, nebo o co pozdíž jsem se přidala, o to rychlejší bylo moje zapojení. Na 13. se věnuji nováčkům a dělám mediální spojku. V předsednictvu krajského sdružení bych se chtěla především věnovat taky komunikaci. Prakticky velice dobře vím, že dojíždíme na to, že nám chybí dobrovolníci. Na 13. mám dost zkušeností s tím, jak ty dobrovolníky zapojovat, a daří se mi to. A jako druhou věc bych chtěla se věnovat asi krajským expertním týmům, vzhledem k tomu, že dělám, nebo jsem zapojená do dvou krajských expertních týmů, vedu zápisy, dělám docházku a podobné věci, dělám programy a představovala bych se, aby ty krajské expertní týmy fungovaly opravdu jako rezortní týmy, aby tam byly jak odborníci, zapojujeme i veřejnost, takže bych chtěla opravdu jako tohle to rozjet, protože pracuji jako asistentka Tomáše Murňáka a ten odborný hlas mi tam docela jako chybí, takže tomuto bych se chtěla hlavně věnovat. A prostě zapojovat víc dobrovolníky, vím, že prostě dojíždíme na to, že jako nám ty lidi chybí, takže bych se asi tak, no, nevím, co dál říct. Díky. Díky a poprosím Dana o jeho úvodní slovo. Děkuji, tak ahoj opět, já jsem Daniel Mazur, já se ucházím o pozici předsednictvu Krajského sdružení Praha s tím, že budu kandidovat na pozici předsedy nebo místopředsedy. Byl jsem už v PKS, podobně jako někteří, jako Míra Beránek, teďka je třetím rokem, já jsem byl v jeho prvním roce jeho kolegou místopředsedou a tehdejší rok byl volební. Rok, který nás čeká, bude strašně důležitý volební a rok poté, ten druhý rok vlastně mandátu PKS bude taky volební. A všechny tyhle volby budou znamenat, že to, co budeme muset dělat jako předsednictvo, se bude trošičku lišit od toho, co, jak proběhly ty poslední dva roky a co budeme muset stavět na tom, co postavilo dosavadní předsednictvo. Jedním z témat, který jako rezonovalo během těch dvou let, je téma komunikace. Tak trochu vždycky jsme o krok pozadu k tomu, že rosteme, že se musíme naučit komunikovat, i když na to už je míň a míň času, na to, abychom každý s každým komunikovali. Tohle já chci přispět, protože jsem povaha jaksi konsenzuální a smírčí a doufám, že i v TKS můžu mít takovou roli. Další dvě věci zmíním a pak se k ním určitě dostaneme. Moje téma dlouhodobě od roku 2017 je vzdělávání a rád bych teda rozjel vzdělávání naší členské základny a přípravu pro veřejné funkce na veliko. A druhá, vlastně třetí, poslední věc je, podobně jako Míra Beránek, dohled nad vyrovnaným rozpočtem krajského sdružení, abychom nic nepřepískli. Díky. Tak, děkuji za úvodní slovo a nyní se dostaneme k debatě. Na co máme zhruba 30 minut. Otázky můžete klást na internetu do platformy Slido, link by měl být k nalezení na fóru, byl tam vystavený už od dnešního rána. Každopádně, pokud nemáte otázku, tak se stejně můžete mrknout do Slido, protože tam můžete dávat palce a ty otázky posouvat nahoru a já samozřejmě budu klást otázky, které jsou žádanější. Když by přišla nějaká otázka, na kterou jde odpovědět ano, ne, tak si uděláme rychlé kolečko. A taky bych vás chtěl upozornit, pro Punchmakery vznikla tabulka, kterou zpracovala Blanka Charvátová. Link na tuto tabulku je na 7. stránce toho vlákna na fóru. Je to něco jako 13. kolej Kouzelníka za baby. A tam, když se prokliknete, tak vidíte úplně všechny otázky a úplně všechny kandidáty. A jakou básničku musíme říct? A tam, jak říkám, je to pro Punchmakery, nicméně je to jak pro kandidáty, aby se to případně zkontrolovali, že tam mají odpovědi, tak
pokud vás bude něco opravdu zajímat, tak tam můžete najít tu otázku. První otázka od Blanky. Jak se tvoje současné pracovní vytížení shoduje s prací v PKS-ku? Budeš to zvládat, či se budeš muset něčeho vzdát? Čeho? Pokud se to dotýká tvojí dosavadní práce pro Piráty. Tak poprosím stručnou jasnou odpověď od Dana takhle zpátky. Děkuju. Já předpokládám, že se budu muset vzdát některých účastí v komisích a výborech městské části hlavního města. Jinak moji práci to pravděpodobně neovlivní a čas si na to vyšetří z toho, co předám dalším. Děkuji. Tak já vzhledem k tomu, že jsem tady tu možnost konzultovala s Tomášem, tak určitě to čas tam najdu a teďka jim budu mít trošičku klidnější období už, takže si myslím, že to budu zvládat úplně v pohodě a nebudu se muset vzdávat vůbec ničeho, včetně dobrovolničení. Tak já myslím, že se to nějak nedotkne mých pracovních aktivit, nicméně předpokládám, že se budu muset vzdát nebo spíš transformovat nějaké své dobrovolné aktivity právě na práci PKS. Já bych to řekl slovy vesničku má střesko, ale funkce nebude ohrožena. Myslím si, že jsem schopný si slušně manažovat tak a kdybych si nemyslel, že to zvládnu často, jak se nehlásím. Mašinka Výhybka Hradlo Most, prosím tebe, a milost pustně k panu Zababovi, ne? Já jsem samozřejmě prošel nějakou sebereflexí. Děkuji za tuhle skvělou nahrávku už, proto nekandiduju na funkci předsedy, protože přece jenom myslím si, že je tady prostor pro nového, silného lídra, který tomu bude schopný a ochotný věnovat víc času. Myslím si nicméně, že ta štafeta v oblasti financí, ačkoliv je zvednutá, tak je důležité ty věci dotáhnout do konce a uspět v těch sněmovních volbách. Takže můžete se mnou počítat každý třetí večer v hospodě na pivu. Asi je dobré poznamenat, že činnost v PKS je zase v podstatě také dobrovolnická, protože není hrazená, takže to je jenom k tomu dobrovolničení. Další otázka, která je docela zapeklitá. Michal Masek se ptá, ahoj, chtěl bych se zeptat kandidátu na dvě otázky, já zatím přečtu tu první. Jaký je váš pracovní vztah s pražským magistrátem, případně jaký vliv má na něj zastupitelský klub? Vůbec žádný, nevím, o čem mluvíte. Ale jako odpověď na tu otázku. Ne, dobře, samozřejmě. Já jsem místopředseda zastupitelského klubu na magistrátu, jsem uvolněný předseda výboru pro IT a Smart City, takže snad je tohle dostatečná odpověď, že jsem tam na první úvazek. Já nemám pracovní vztah žádný s magistrátem, tedy respektive jsem členem dozorčí rady Praxe City Turism, což je placená pozice, kterou jmenuje Rada městské části. Magistrát. Já chci poděkovat Michalovi za skvělou kandidátskou řeč, která je nekandidátská. Bohužel svůj kandidátu nezvednul a na jeho otázku odpovím, že nemám žádný vztah s magistrátem ani s ničím jiným, na co se ptal. Tak já si teďka jenom vyšponu, já jsem zaměstnanec hlavního města Prahy, pracuji na magistrátu, se přímo zaměstnanec na magistrátu, protože dělám asistentku zastupiteli, ale za zastupitelským klubem prakticky kromě Tomáše nemám nic společného, jako my se tam míjíme. Já teda po té, co jsem složil mandát zastupitele hlavního města v loňském dubnu, tak mám vlastně vztah s magistrátem, hlavně ten, že jsem členem výboru pro bezpečnost zastupitelstva hlavního města a jsem předsedou Rady pro čestná občanství hlavního města Prahy a ceny hlavního města Prahy. Dá se říct, že mám s Prahou ještě ten vztah, že jsem řadovým vlastně zaměstnancem Pražského inovačního institutu, což je organizace zřízená nedávno hlavním městem. Děkuju. Já bych se teďka chtěl zeptat na otázku, která trošku naráží na to, o čem se tady zmínil Ondra Chrás, a to je jakoby ta atmosféra nebo ty vztahy. A já jakoby nechci zabíhat do žádných podrobností, ale dost často vznikají různé konflikty, dali by se označit do určité míry za jakousi žabomyší válku, protože dost často ty spory, samozřejmě ty strany to vnímají velice intenzivně, a když se na to člověk podívá jako trošku z odstupu, tak vlastně by se to za tu žabomyší válku dalo označit. A samozřejmě pálíme na tom strašné množství času, spousta lidí se tím zabývá,
trošku to naznačila Bára, pak se to vždycky snažíme ohnout přes nějaké ty různé komise, výbory a tak dále, podněty. Tak co udělat pro to, aby se toho dělo míň? A Dané, začni, říš mikrofon. Dobře, díky. Já si myslím, že zásadní je mít z každé takové jednotlivosti, z každého takového konfliktu nějaký závěr a kroky pro příště. Obecně řečeno jsou ty principy jednoduché, je to o mezilidském přístupu. Nikdo z nás není středem světa a v podstatě pracujeme tady na společné věci. Jinak jsou to asi dvě hesla. Nepředpokládat zlý úmysl, dokud není jasný opak. A jak já strašně rád vzpomínám na Ivana Bartoše, nebejt svině. Já jsem na tohleto otázku samozřejmě přemýšlela celé na tady grilování nejvíc. Já si myslím, a teďka bych ráda apelovala na každého jednotlivého z vás, abyste začali nejdřív sami u sebe, co se týká sporu, opravdu nekoukali prostě na toho druhého skrz prsty a naučili se odpouštět. Co se týká PKSK, aby se nějak zapojovalo do mezilidských vztahů nebo do nějakých hádek. Já osobně tvrdím, že jsem takový člověk, který spojuje lidi. Já doufám, že se mi to trošku daří. A řešit jako žabomyší války celkem jako mi jde, ale fakt prostě bez toho, aby každý z nás začal sám u sebe a naučil se prostě odpouštět. A jde to, mně se to povedlo. Povedlo se mi to několikrát. Takže když prostě každý trošku se naučí to odpouštět, tak to půjde líp. Díky, Báro. Já jsem o tom taky hrozně moc přemýšlela. A vůbec to není jednoduchá otázka. Myslím si, že to řešení je skutečně na dlouhý čas a je nutný zaměřit se na nějakou kulturu v té straně. My jsme se hodně zaměřovali na výkon, pořád volby, něco furt bylo a vlastně jsme úplně zapomněli na nějaké ty sdílené hodnoty, na nějakou tu kulturu, na nějaké ty mezilidské vztahy. A podle mě je hrozně důležitý se setkávat, mluvit o tom, říkat si ty věci, místo toho nějakým způsobem ty procesy se snažit jako odformalizovat, jo? Že vlastně uvědomit si, že různá ty podání nebo nějaké takové věci jsou až tou poslední možností a že bychom se skutečně měli jako naučit o těch věcech prvně spolu diskutovat neformálně, snažit se navzájem pochopit a hlavně učit se ze svých chyb místo jakoby jejich popírání a tak vlastně být nějakým způsobem přijímající jak k sobě, tak k ostatním. To zní dobře a jak k tomu může přispět to předsednictvo pražské? A myslím si, že předsednictvo může tuhle myšlenku nějakým způsobem šířit, ať už formou třeba setkávání do členstva, do místních družení a může být určitě motorem této změny. Díky, Andro. Tak stejně jako mé dvě předřečnice, já jsem o tom také hodně přemýšlel. A není to vůbec jednoduché. Já jsem nabyl dojmu, že ta formální stránka těch sporů je strašně přetechnizovaná a vlastně bych navázal na tu Báru odformalizovat některé ty spory, protože některé spory, jak říkáš ty Honzo, můžou být žabomyší války, ale pro ty lidi jakoby nejsou. Jo? Pro ty lidi je to životní náplň, ten spor, často nebo životní náplň, to jsem řekl, je to životní prostě... tu chvíli je to pro ně životní náplň, kterou vlastně oni prožívají dneska denně, budí se v noci, s tím, že prostě ten spor musí vyhrát. Já si myslím, že i kdyby prostě vyhráli kdokoliv, vlastně nebudu jmenovat konkrétní spor, vyhrajou KK, KRK, KT, KET a tak dále, tak přesto zůstane jakási pachuť. Já bych se chtěl zbavit té pachutě a upřímně řečeno úplně nevím, jak to udělat, protože lidské spory jsou v podstatě iracionální. Pokud je o spor jakoby o stanovy a tak dále, tak si myslím, že musíme dodržovat ty pravidla, které máme. To je prostě bezpodmínečně. Pokud nám ty pravidla nějakým způsobem jako nevyhovují, což je možné, protože ta strana vznikala rychle za pochodu, tak musíme iniciovat tu změnu těch pravidel. Ale aby jsme prostě neustále napadali své vlastní pravidla a pak je snažili ohejbat, tak to je myslím špatně.
Pomohlo by tomu, prostě to se přikláním k Báře a dalším, co to říkali, prostě odformalizování sporu, čili předpokládají dobrý úmysl, to by říkal vlastně Dan, to patří k pirátskému desateru, nebo k těm základním hodnotám, a než podáš, než něco napíšeš na Redmine nebo na fóru, tak prostě požádej někoho o pomoc, třeba i to PKS, a to je ta role toho PKS, může v těchto sporech nějakým způsobem překlenovat ty mosty. Neříkám přímo mediovat, já úplně nemám rád slovo mediace, já si myslím, že někdy mediace prostě je úplně k ničemu, protože to prostě nejde vyřešit. Jo, ale může ty lidi spolu začít nějakým způsobem hovořit, anebo aspoň, já jsem o tom mluvil často, koexistovat, ale to bude ještě, to ještě bude asi se k tomu dostane. Tak. Reference na seriály a pohádky, které máme. Tak, prosím, Mirka. Já po třetí zopakuju to, co už tady zaznělo, respektive po třetí řeknu, pardon. Předpokládají dobrou vůli, předpokládají dobrý úmysl. Možná, aniž bych teďka chtěl nějakým způsobem ovlivňovat výsledek hlasování v našem probíhajícím KF 13/2020, my máme připravený alternativní návrh toho usnesení a snažíme se právě i v tomto ukázkovém příkladu dojít nějakého kompromisního řešení, kde nebudeme jednu stranu odsuzovat do role poražených a z druhé strany dělat nějaké virtuální vítěze. To prostě není ta správná cesta. Věřte mi, že jsme si tou zkušeností prošli, byla a pořád je hodně tvrdá. A vlastně všichni z toho sporu nakonec odcházejí unavení, vyčerpaní a místo toho, abychom se hledali, věnovali hledání toho společného, nechci říkat nepřítele, ale oponenta, někoho, proti komu se můžeme společně semknout, tak nakonec vyčerpáváme tu svoji drahocenou energii a čas na to, abychom se pobili mezi sebou. Z pozice PKS já můžu říct jenom to, že je dobré a velmi užitečné, abychom, ať už tam bude kdokoliv, šli pozitivním vzorem, protože sice tady nemáme nějaké formální autority a formální lídry, ale přece jenom to PKS má určitou váhu v krajském sdružení, takže když se budeme jako PKS chovat určitým nekonfliktním způsobem, ostatní to mohou vidět a následovat. A za sebe jenom řeknu, že já se strašně rád hádám, tak se prosím vás se mnou nehádejte. Děkuju. Olča Richterová se ptá a navazuje vlastně na tuto otázku, jakou obtížnou situaci s potenciálem přerůzve zbytečný konflikt se ti v minulosti podařilo zvládnout a díky čemu? Míro. No, tak já bych asi vytáhnul nějaký příklad z oblasti hospodaření. Ono to teda v konflikt nakonec přerostlo, jo, ale vyřešili jsme konkrétně věc Behavio, protože jsme byli schopni po interní dohodě zaplatit dodavateli. A to já z pozice hospodáře pokládám vždycky za ten nejdůležitější a nejhlavnější zájem, abychom svými vnitřními spory nezatěžovali naše okolí. Ano, i když teďka trošku popírám sám sebe, my se můžeme hádat, ale prosím vás, fakt nikdy nedopustíte to, aby na to dopláceli ostatní mimo Piráty. Tak, já přemýšlím, já bych asi začal tím, co dělám. Já vedu zastupitelský klub na Praze 6, mám tam 9 naprosto individuálních skvělých lidí a my se tam hrozně řežeme. Takže v podstatě se hádáme vždycky o všechno. A já to jako kočíruju. A myslím si, že to kočíruju docela dobře, že tam všichni furt ještě chodí, ještě nám nikdo ze zastupitelského klubu neodešel. A v podstatě tam mnoho jednotlivých problémů, které asi nemá smysl rozebírat, ale myslím si, že mám tu zkušenost, na co se ptá ta Olga, jakoby nějakým způsobem kočírovat je možná dobré slovo, moderovat 9 vysoce individuálních lidí, kteří jsou velkými individualitami, každý má svoji hlavu, včetně mě samozřejmě, a myslím si, že se mi to relativně daří. Aro. Tak já už rok působím ve vedení organizace Transparent, která se stará vlastně o trans lidi, o jejich práva a pomáhá jim v tom. A trans lidi v tom, jak jsou menšina, tak tam působí jako menšinový stres. A ty lidi jsou jakoby poměrně víc hádaví než většinová populace, právě protože si spoustu věcí berou osobně a skutečně na to vznikají ty spory častěji. A takže tam za tu dobu vzniklo několik sporů a většinou se podařilo urovnat právě tím, že si ty lidi sedli k jednomu stolu a řekli si ty svoje názory, ty svoje pohledy a ono se potom komunikuje mnohem líp, když toho člověka vidíte tváří v tvář a dokážete se vlastně líp do něj cítit a říct si to skutečně, jak to cítíte a proč vám to vadí. Míšo.
Tak já se přiznám, že jsem ještě jako účastníkem žádného velkého sporu nebyla a neměla jsem ani co řešit, protože se například to nehádáme, což je strašně fajn a jsem za to hrozně ráda. Pokud jsem s někým měla ve straně nějaký spor, tak to byly pouze soukromé záležitosti, které, do kterých já jako netahám politiku nebo práci pro stranu. A tím pádem, že vlastně jsem u Pirátů krátce, jsem tady rok a půl, tak jsem neměla jako možnost ještě úplně řešit spory. Řeším spory s mýma dětma a to většinou řeším nějakou rozumnou domluvou, možná liberálním přístupem. To je asi všechno. To je také důležitá zkušenost i do politiky, Dané. Já jsem pochopil tu otázku, že není ani tak naměřená na tu naši politickou práci. A tak si nejvíc pamatuju, když jsme kdysi, jsem ještě působil jako atletický trenér, tak jsme se v jednom horkém letním dni poštěkali s kolegou trenérem, který byl o generaci starším, a o to, čí děti budou zrovna na dráze a na trávníku a podobně. A tam to hrozilo přerůst jaksi v zapšklý vlastně opozici, že spolu prostě nebudeme mluvit a vytvoříme nějakou polarizaci. A já jsem, jakožto ten mladší generačně, jsem si řekl, je to na mě, on nikdy za mnou nepřijde, tak jsem na mě šel a řekl, musíme si promluvit. A jako probrali jsme to a v podstatě jsme si během 10 vteřin řekli, jo, bylo strašně horko. Vlastně jsme oba byli přetažení a přehrátí a tak jsme prostě se poštěkali. Jinak ještě teda jednu věc, vidím tady i členy MS Praha 3. Já si tak vlastně vzpomínám na právě rok 2018, kdy jsme ve velkém kalupu uvažovali a zakládali místní sdružení a připravili kandidátní listiny pro komunální volby. Ačkoliv ta situace zrovna v Praze 3 byla vlastně vyhrocená, tak jsme dospěli vlastně k nějaké dohodě a podařilo se ty volby absolvovat a já považuji za velký úspěch, že stále jsou tam Piráti na radnici, ačkoliv i ten zastupitelský klub tam měl prostě do zvuky ještě toho 2018. Takže já to vlastně považuji za úspěch, protože mohlo být daleko hůř. Tak určitě to nebyla jednoduchá situace, i lidsky. Máme ještě 10 minut a něco, tak já si myslím, že jedno z témat nebo z oknů, které opakovaně zaznívá, je vlastně práce s dobrovolníky, ale i s placeným aparátem, které vlastně krajské sdružení má, naši skvělí koordinátoři. A teďka nechci zapomenout na někoho dalšího, mediální spolky a tak dále. Takže jak zlepšit práci s dobrovolníky, zaznělo to v tom vlastně úvodním videu od Evy Tiché, že by se na to chtěla zaměřovat. Určitě tam je ohromný potenciál, ale také je tam jako spousta nástrah v tom skrytých. Takže když by si byl zvolen, nebo když by si byla zvolená do předsednictva, tak jak s tím naložíte? Dobře, tak já jsem v situaci, že zároveň vedu místní sdružení na Praze 5. Myslím si, že nejsem člověk, který je dobrý v zapojování dobrovolníků. Vůbec nepředstírám, že ano, ale zatím, co jsem poznal, tak to nejdůležitější je, když už se někdo, kdokoliv objeví kdekoliv v Praze, tak to nejdůležitější je, že si vlastně kontakt na toho člověka co nejrychleji předáme a to místní sdružení cílové se co nejrychleji s tím člověkem sejde a v podstatě ho pozve mezi sebe. A potom jsou lidi, který vlastně komunálně zajímá, ale tam od toho tady máme i celorepublikové rezortní týmy a tady jsme v Praze, takže máme i blízko do sněmovny a myslím si, že v tomhle tom máme vlastně velkou výhodu, že můžeme zapojit i dobrovolníky, které vlastně nejvíc zajímají celostátní nebo dokonce mezinárodní témata. Tíšo? Tak já se zapojování dobrovolníků přímo na Praze 13 věnuju. Zatím žádný neutek, zatím se mnou všichni spolupracují, jeden teďka za mnou přišel dokonce. A já si myslím, že, nebo když si vzpomenu já, když jsem se přihlásila jako dobrovolník Pirátům, tak jsem se hrozně bála na to jejich jako schůzi místního sdružení přijít, protože jsem to lidi neznala.
Takže já to spíš to zapojování dobrovolníků beru osobně, že si fakt toho jednotlivého dobrovolníka prostě vytáhnu, pozvu ho na pivo nebo prostě někam do restaurace. Tam si povykládáme a on potom, když má už přijít na tu schůzi, tak už není tak ve stresu, že tam má takový ten opěrný bod, s kým se zná. A říkám, zatím ještě nikdo neutekl, já se snažím obepisovat, všichni se mnou krásně spolupracují, takže já si myslím, že tady to se musí, že hodně lidí má ten stres z toho, že přijde někam, koho nezná, nebo kde nikoho nezná, kde bude prostě bez stresu, protože se s ním nikdo nebude bavit, takže to beru takhle jako víc osobněji s tím, že jako já bych to třeba jako začínající dobrovolník hodně ocenila. Díky. A jak bys to dělala z pozice toho místopředsedy nebo předsedy? Já bych to dělala z pozice místopředsedy, protože kandiduju na místopředsedu. Z pozice místopředsedy asi máme tady nějaký formulář na vodění, tam jsou ty kontakty. Dělala bych to asi úplně stejně jako na tom místním sdružení, prostě bych se s tím člověkem sešla, povykládala bych se a pak bych mu dala kontakty na tom místním sdružení, nebo případně ne teda uložně za ručičku, ale když bych pak jako potřeboval ten člověk, tak bych ho prostě podpořila a přišla, protože to známila. Díky, Páro. Tak já bych se odpověděla na tu první část, a co se týká těch placených funkcí, já bych chtěla hrozně pochválit stávající PKS, že se konečně povedlo s tím to nějakým způsobem rozjet a nějaké ty funkce profesionalizovat, protože skutečně nelze do nekonečna táhat naše lidi, naše dobrovolníky, naše členy z kůže a je skutečně potřeba některý ty funkce platit. A k tomu teda i pochválím, že se vlastně konečně daří zapojovat ty lidi, kteří se nám nějakým způsobem ozvali. Tak to je ta jedna část. A druhá část, co se týká toho zapojování, tak ono nejde jenom do dobrovolníky, oni to jsou registrovaní příznivci, oni to jsou i naši členové a členky, kteří často vlastně jako nejsou zapojení a my bychom chtěli, aby byli nějak zapojení a oni nevědí jak a my nevíme, jak je zapojit. A tam si myslím, že receptem je vícero věcí. Určitě práce na MSK, ale z těch celopražských témat bych ráda vyzdvihla jednak transparentní komunikaci, prostě možnost zapojit se do diskuzí, zapojit se do řešení problémů akcí napříč Prahou v různých městských částech, kde by velmi pomohlo, kdyby byla sjednocená, pokud možno transparentní platforma na to, kde to řešit. A ta druhá věc, která s tím dost souvisí, jsou zase krajské expertní týmy, které zase by měly komunikovat, pokud možno transparentně, aby se do nich dalo zapojit každý, kdo vlastně má o to oblast zájem. Tak jo, díky moc, Ondro. Já jsem vlastně přicházel do strany na Praze 6, kde jsme za tu dobu, já jsem tam byl i místopředseda, vybudovali jedno z největších MSek v Praze. A vybudovali jsme to právě způsobem, který zmiňovala Míša vlastně, že s těma lidma si s těma dobrovolníkama, co mají zájem, oni se trošku jako bojí politické strany, co si budeme nalhávat, politická strana je divná organizace a ty dobrovolníci se tak trošku jako kolem nich krouží. A vlastně fungovalo přesně to, co říká Míša, si s nimi nějakým způsobem sednout, věnovat se jim individuálně, ale pokud bych měl z pozice PKS se věnovat těm 50, jak zmiňoval vlastně Pavel Buršík, individuálně měsíčně, čili bych chodil na pivo 50krát měsíčně, průměrně vypiju 3 piva, bych musel mít 150 piv měsíčně, a to už bych nedal. Takže se to musí nějakým způsobem... Kolik dáš piv, prosím tě, teda měsíčně? 3 jako za večer, že jo, tak bych šel 50krát. Když bych šel 50krát, tak je to moc, že jo. A vlastně se tím chci říct, to byl jako vtip, ale vlastně nebyl vtip, jo, že se to musí nějakým způsobem systematizovat. A trošku mi to chybí. Mně se třeba ozývalo x lidí, který nám posílalo e-maily a vlastně se jim nikdo neozval zpátky. A pak se vlastně objevili v navodění a vlastně, že tam byli dlouho. A vlastně se nám to nějak se nedostalo. Já nevím, čím to je, ale myslím si, že to je vlastně velký kámen úrazu. A to zapojování, tak to individuální zapojování musíme přenést na ty MSK, protože jinak to prostě nejde. Z hlediska jakoby PKSka v vozovkách nemůžeme individuálně zapojovat jednotlivé individuality, jako co se k nám hlásí, ale naopak musíme tuhle funkci přenést na MSK, kde se seznámí se širším kolektivem, teda uším kolektivem a ti ho pak přivedou do toho širšího a myslím si, že to je ta cesta, čili v tomhle tom jednoznačně podporovat MSK jako první kontaktní místo. Jasně, a placený aparát? Placený aparát přidávám se díky Báře, myslím si, že nějakým způsobem funguje a funguje vlastně dobře.
Nemám, co bych asi měnil v tuto chvíli, respektive myslím si, že to zaměření na ty dobrovolníky a tak dále by se mělo ještě nějakým způsobem probrat, ale myslím si, že už se ledy hýbly v tuto chvíli. Míro. My se teďka toho honí hlavou strašně moc a máme poslední 4 minuty, dobře, no, tak kde začít? Máš 2 minuty. Mám 2 minuty, výborně. Já chci taky moc poděkovat Pavlovi Buršíkovi, protože konečně tady zase vidím po další době, kdy nás opustila Marcelka, systematický pokus o to k tomu skutečně přistupovat odpovědně a s maximálním časovým důrazem. Je to hrozně důležitý. Současně bych rád tak trošku navázal na to, co řekla Bára. My jsme totiž, ačkoliv si to možná neuvědomujeme, v určitých situacích dobrovolníky tak trošku všichni. Ať už rozdáváme pirátské listy nebo píšeme články do nich, nebo se angažujeme při organizaci akcí, je tady milion příležitostí. A ta dobrovolnická práce je skutečně tím jádrem toho, co nám u Pirátů dělá pocit, že jsme užiteční, že děláme nějakou radostnou, zajímavou věc. Já hrozně rád vzpomínám na to, jak jsem se k Pirátům dostal já. Moje první setkání s Pirátů bylo u deskových her s Míšou Krauzovou a tehdy jsem si říkal, to je skvělá parta lidí, ale ono to tak pochopitelně nemůže zůstat navždycky. To znamená, musíme se soustředit na to, co každý z nás dokáže nejlíp nabídnout. Míša Beránková má ty zkušenosti se zapojováním lidí z dola. Já bych zase naopak ze své pozice třeba hrozně rád nabídnul, že si vezmu klidně jednoho dva lidi co měsíc jako mentees, jako mentor z pozice nějakého zkušenějšího a budu se je snažit zapojovat, ukazovat jim na konkrétních příkladech, jak ta práce v tom krajském sdružení funguje. A můžu nabídnout jeden velmi konkrétní příklad. Já jsem několik měsíců na začátku loňského roku scháněl člověka na pozici placeného asistenta na magistrátu. Stále mě tam zůstával otevřený půlúvazek a teďka jsem se náhodou dozvěděl úplně z jiných kanálů, ne přes Piráty, že bývalá asistentka Štěpána Štrébla hledá volnou pozici a nakonec jsme se domluvili. Takže ono je to někdy i o té lepší interní komunikaci paradoxně. A pokud se jedná o ten placený aparát, myslím si, že teďka se nám to podařilo konečně rozjet, že je to kompaktní fungující tým. A je tady stále velký prostor pro to, ty neoblíbené rutinní administrativní činnosti nabídnout lidem, kteří za to tu odměnu dostanou. Protože prostě dobrovolníky ve chvíli, kdy nebudou mít čas nebo chuť, nechceme nutit do toho, aby dělali tu nudnou administrativu. To je zajímavá vzpomínka na to, jak se člověk vstoupil k Pirátům. Mám můj první vztah k Pirátům, že jsem přišel na schůzi, byl jsem přijat ještě ten den za člena. Jsme šli s Honzou Louškem na pivo a celý večer jsme se bavili o politice na Balkánu. A já jsem myslel, že jsem v nebi tehdy. Blížíme se k závěru. Dvě otázky. Prosím, velice stručnou odpověď, ideálně ano, ne, nevím. Otázka číslo 1, zda hodláte vstoupit do pražských primárek, podle mě myšleno poslaneckých, tak je ta otázka formulovaná. A za druhé, měla by být podle tebe pozice PKS finančně ohodnocena. Velmi stručně, v primárkách nehodlám kandidovat na volitelné místo, ale jsem ochotný doplnit kandidátku, pokud o to bude zájem. A pozice v PKSku zatím si myslím, že by placené být neměly. Já jsem to rozebíral celkem více na fóru, že by každý měl nabídnout, že by měli kandidovat téměř všichni, čili ano, kandidovat hodlám, ale spíše si myslím, že níže. A ne, nemyslím si, že by PKSku mělo být placeno. Mnoha důvodů. Tak ano, taky hodlám kandidovat, také spíše níže jako Ondra. A myslím si, že pozice v PKSku by placená být neměla. Myslím, že je přijatelné, aby byly placené určité činnosti členů PKS, které vlastně dělají jako nad ráme z toho samotného jako exekutivního výkonu funkce. Tak, do poslanecké sněmovny nehodlám kandidovat, protože mám pořád pocit, že na to nemám. Nejsem zase takový odborník. A placená funkce určitě by neměla být, aby se z toho nestaly prostě trafiky a podobně. Tak. Děkuji. Já hodlám kandidovat v primárkách i na volitelné pozice kandidátní listině do sněmovny. A jsem proto, tak jak to tady formulovala Bára, totiž, že placené funkce by neměly být v PKS, zatímco ale se to nevylučuje s placením nějakých konkrétních úkolů, který jako člen PKS, který se ujme a zpracuje. Tak jo, moc krát děkuji všem kandidátům, čas nám vypršel a nyní poprosím druhou skupinu, aby nám přišel.
doplnějí. Helena Buzková, Zuzanova, Martin Arden, Zuzka Frajka a Nela. Vítám tady Nelu Votmanovou, Zuzku Frajta-Slopenovou, Martina Ardena, Helenu Buchtovou a Honzu Horu. A nyní každý z nich dostane první dvě minuty, aby se představil. Řekněte prosím, na jakou pozici kandidujete a jinak je to prostě váš prostor. Děkuji. Tak, Martina, děkuji. Já jsem jmenuji Martin Arden. Kandiduji na předsedu a místopředsedu. A u Pirátů jsem relativně dlouhou dobu, možná 10 let, 9 let. A myslím si, že Pirátská strana stojí pořád na dobrovolnické práci. Bez toho bychom nedokázali fungovat a ukazovat se takový, jaký jsme s pirátskými myšlenkami. A další stejně důležitá oblast jsou naše mezilidské vnitřní vztahy. A to si myslím, že je vůbec nejdůležitější. Pracovat mezi sebou, mezi piráty, vzájemně si pomáhat, podporovat jednoho druhého růstu a budovat tu vnitřní strukturu na lidských vztazích. Do toho patří komunikace a tak dále a tak dále. A třetí věc, kterou já vidím jako zastupitel hlavního města Prahy. Ještě já jsem byl na funkci, tedy já jsem byl v pozici náhradníka a vždycky, když vidím Dana Mazura, tak je mi líto, že tam není, protože bych ho rád viděl. Já jsem ho střídal. Ahoj, Dane. A říkám si, že třetí důležitá věc je odvádět pořádně to politické řemeslo. A bez toho my neumíme, to bychom nedokázali nebýt té základy dobrovolníků a té dobré party pirátské, ve kterých si zájemně kryjeme záda, jsme partiáci a cítíme se a to prostředí si děláme sami tak, aby bylo ideální. Děkuji. Tak, děkuji. A prosím, Zuzku. Děkuji. Moje jméno je Zuzana Frajta-Slopesová. Je to jméno portugalského původu, kdo byste to chtěli vědět, nejsem Portugalka, manžel je Portugalce. Já a pirátství. Já mám někde pocit, že jsem se do toho pirátství tak trošku narodila. Proč? Základním programovým pilířem je svoboda informací a svoboda projevu a svoboda obecně a informace pořád dokola.
A k té svobodě narodila jsem se v roce 68, studovala jsem v roce 89 a mým oborem byly kromě jiného informace, právě práce s informacemi na Filozofické fakultě. Takže ty informace mě provází i dodnes. Prošlu z velké části na moje práce marxistem Kalbicherem, tak to je taky o informacích. A jak to souvisí s PKS? No, velmi úzce, protože z velké části ta práce je taky o informacích, o předávání se informací mezi členy, mezi jednotlivými subjekty, kterými jsou krajské sdružení, místní sdružení, ale taky zastupitelský klub. Toto všechno propojit je velmi důležité. Tam to nekončí. Tohle je potřeba potom propojovat dál na poslaneckou sněmovnu, na další subjekty, na další krajská sdružení v jiných krajích. Takže jsme zase u toho systému, jak si předat informace. Ano, v PKS bych se na tohle to chtěla soustředit, souvisí to se stavbou ketů, s předáváním informací do NSek, budování NSek, prostě se už nemám. Nemyslím si, že má všechno dělat jeden člověk. Myslím si, že PKS mají být ti manažeři, kteří vymyslí ten systém, jak to bude fungovat, aby se to dělo. A opravdu ho zmanežují a zrealizují. Děkuji za dodržení časového limitu. Dobrý večer všem. Moje jméno je Hanna Buchtová a u Pirátu působím od roku 2017, kdy jsem se tak nějak samovolně nalodila v rámci voličských průkazů, protože tu akci jsem opravdu ocenila jako to člověk, který má trvalý bydliště někde jinde. A přišlo mi to super, protože jsem si říkala, ano, prostě když nemáme možnost volit online, tak aspoň prostě Piráti opravdu se snaží nějakým způsobem to lidem usnadnit. A tohleto gesto mi nebo gesto. Tohleto chování mi připadalo prostě smysluplný, tak jsem si řekla, jo, to je ta poslední kapka do toho poháru, abych šla prostě Piráti. Tady v Praze mě nejspíš znáte většina z různých dobrovolnických akcí, taky jsem působila v divadle asi rok a půl pirátsky. No a v poslední době teda jsem se začala angažovat i na MSku, jsem na Praze 4, vlastně během covid jsem přebrala od Věrky pozici mediální spojky, protože ona se potřeba začít plně věnovat pirátským listům, víte, že je redaktorka. To mě docela baví, ta práce na MSku, právě ta práce s tím propojováním, jo. Takže já se nějako tady zmiňovala Zuzka, cítím potřebu propojovat informace a propojovat lidi v rámci PKSK, zastupitelského klubu a dalších prostě orgánů. Cítím to i v těch MSKách, že prostě lidi mezi MSKama nemají tok informací, de facto levá ruka neví, co dělá pravá. A je to škoda, protože máme mezi sebou spoustu kvalitních lidí a je škoda, abychom znovu objevovali kovo. Takže tohle to cítím jako velkou zodpovědnost propojovat lidi víc a být k sobě víc lidský. Takže asi ta, a jinak to se týče mých aktivit u Pirátů, tak od června pracuji jako asistentka TO a opět je to hlavně o komunikaci a propojování. Děkuji. Díky. A prosím Honzu Horník. Ahoj, moje jméno je Honza Horák, přes tu roušku mě možná nepoznáte, ale myslím si, že většina z vás mě zná. Jsem současný místopředsedou krajského sdružení a kandiduju na pozici předsedy i místopředsedy. Asi jste si všimli, jaká byla moje role doposud, že z větší části jsem zajišťoval technické věci a snažil jsem se co nejvíc prostředkovávat tu komunikaci mezi předsednictvem a zbytkem strany, jak už krajem, nebo i lidmi z úrovně celostátního fóra. Myslím si totiž, a vždycky jsem si to myslel, že ta komunikace je naprosto zásadní. To, co samozřejmě člověk získá až zkušenostmi, je, že určité formy komunikace se můžou zdát být funkční, ale v dlouhém období nepřináší kýžený výsledek. A to je v podstatě i důvod, proč kandiduju znova. Tahle část té práce, kterou jsem si předsevzal, totiž není hotová. V podstatě jsme přestali mít takovéto kolektivní myšlení, kde se všichni pomáhají, podporují se, a když spolu lidi nesouhlasí, tak vlastně spolu stejně jsou pořád kamarádi a prostě spolu jenom občas nesouhlasí. Tohle nám do velké míry vymizelo a myslím si, že jednou z těch cest, jak se k tomu vrátit, je skutečně aktivně začít měnit ten jazyk, jaký používáme, když spolu komunikujeme. Všimněte si, kolikrát z těch spolek zaznívá já, jak málo tam zaznívá my. To jenom
čistě pro příklad. Tohle je vlastně priorita číslo jedna. Zároveň si myslím, že práce člena předsednictva vyžaduje skutečně velké nasazení a měla by být pro členy předsednictva prioritou číslo jedna hned po rodině a vlastním zdraví. Pro mě to třeba znamenalo, že jsem si uspořádal svou činnost a svůj život tak, abych měl na Piráty alespoň minimálně 20 hodin dne. Většinu toho konzumuje práce člena předsednictva. Říkám to i proto, aby si všichni ostatní uvědomili, jak je to časožravá činnost, pokud ji chcete dělat dobře. Takže to je to, co vám vlastně nabízím já. Děkuju. Tak, děkuji. Poprosím Nelu o její úvodní příspěvek a poprosím připomenout na pozici. Děkuji. Tak dobrý den, moje jméno je Kornelia Dotmanová, říká se mi Nela. U Pirátu jsem taky, začal jsem tu činnost nějak v roce 2017 u parlamentních voleb, kde jsem se přihlásila do volební komise. A musím říct, že ten zážitek, kdy prostě jsem sčítala ty hlasy a teď jako ta hromádka těch pirátských hlasů tam rostla a teď jsem viděla kolem sebe ty lidi, jak ze začátku se na mě dívali tak jako podezíravě. Já jsem si ještě vzala vysoký černý kozačky, měla jsem džíny, černou košili. Nesměla jsem mít ty pirátské atributy, ale prostě přišla jsem a řekla jsem, jsem tady za Piráty. No a teď všichni tak jako pohrdlivě, no a po těch dvou dnech při tom počítání hlasu najednou všichni začali na mě koukat jinak. Jo, tak změnila se úplně to nastavení. A já jsem taky jsem na sebe najednou koukala jinak. Taky jsem byla najednou jako větší, jsem si ještě v těch kozačkách připadala ještě drsnější, čím rostla ta hromadka těch hlasů. No a to je hlavně, to je tak moje hlavní téma, proč jsem tady a proč chci kandidovat do PKS. Jsem předsedkyně na místního sdružení na Praze 9, který jsme spolu zakládali a pak jsem se mi podařilo i po druhé vlastně obhajit tady tu funkci, krásnou funkci. No a v případě teda, že bych uspěla, tak tuto funkci pustím, jo, to já už rovnou odpovídám na nějakou otázku. Ale proč teda kandidu do PKS? Protože si myslím, že to je přesně s čím bychom se měli začít naučit pracovat. S tím, jak na nás působí moc. Že jak to máme krásně ve stanomách, tu distribuci moci a tak jako to jako si myslíme, že nás se to netýká. Tak každý z nás, když si uvědomí, že se do ty funkce, do ty pozice, ať už vnitrostranický nebo vnější dostane, tak aby jsme se s ním naučili zacházet a aby jsme naplňovali to, co v těch stanovách máme. Tak to je všechno. Děkuji, čas akorát vypršel. Děkuji za skvělou reklamu na účast ve volební komisi. každému doporučuji, aby si to minimálně jednou vyzkoušeli. To zajímavá zkušenost. Začneme otázkama. Připomenu, že otázky máme na slajdo. Já některé otázky zopakuji, ale přibyly tam i nové otázky. A docela pěkná otázka, kterou si myslím, že bychom měli začít, je na co jste pyšní, nebo co se vám jako povedlo, čím byste se chtěli pochlubit. Tak mám to dál zase. Ne, klidně můžeš začít. Nahodit. A samozřejmě, aby to mělo nějakou relevanci jako vaší kandidatuře do PKS. Jo. Tak na co jsem pyšná, co se mi povedlo, jsem hrozně pyšná na to, na skupinu práce s lidmi u Pirátů. Protože jsem ráda, že je tady Linda, že je tady Bobo a že spousta lidí, kteří s náma spolupracovali a kteří chodili na naše akce. A že se nám povedlo vlastně to, že práce s lidmi je velmi důležitá, že tady neexistují jenom procesy, ale že jsme tady i lidé a že potřebujeme najít rovnováhu mezi procesy a lidmi. Takže tady ta myšlenka zazněla a byli jsme schopni ji dostat mezi členskou základnou. Děkuju, Honzo. Děkuju. No, těžko se zamyslet nad tím, co bych tak jako uvedl, abych se tím mohl fakt pochválit, ale asi nejvíc jsem pyšnej na to, že jsem se mohl podílet na projektu nový podoby stránek Dary Piráti.cz. To je v podstatě projekt, který vzniknul souběžně na úrovni kraje, kde jsem tohle téma zvednul já, protože jsem chtěl, aby jsme měli dobrou fundraisingovou platformu. A souběžně s tím přišel Aleš Krupa z kanceláře strany, kde to viděli úplně stejně. V podstatě ten projekt trval necelý dva roky a podílel jsem se na něm tak zhruba dvě třetiny toho času, pak se podařilo najít úžasného dobrovolníka z Prahy 3 Marka Klose, který se toho chopil jako dobrovolník projekťák.
a s ostatníma to dotáhl do konce, takže já už jsem mohl jenom zpovzdálí sledovat, jak se dílo daří. A dneska máme vlastně hotový funkční projekt Dary Piráti.cz, který umožňuje sbírat peníze na celostátní projekty, pro celostátní úroveň jako takovou a umožňuje sbírat peníze i pro kraje a nově zhruba před 14 dny i pro místní sdružení. Takže je to v podstatě připravený a hotový a já jsem na to docela dost pyšnej, i když tu poslední třetinu už odmakal někdo jiný. Díky, Helena. Tak já nevím, jestli je pyšná, ale jako spíš hrdá, ale rozhodně jsem hrdá na ten náš tým, který letos dělal Prague Pride, Piráti na Prague Pride. Pride je vlastně jak vždycky hrdost, takže mi to přijde takový příznačný, protože jsme prostě nasadili jsme tempo, napli plachty a jeli jsme a dobrovolnicky jsme to dost odtáhli. Konkrétně tamhle i s Bárou Soukupovou, s Anet Heinlovou a se spoustou dalších lidí, s Pavlem, že jo. Takže jako myslím si, že navzdory všem těm omezením s covidem a tomu, že jsme dostali zadání na poslední chvíli, jsme odmakali fakt kus pěkný práce. Takže děkuji všem tímto. Díky moc, Zuzko. Jo, pícha to není úplně moje parketa, tak já zkusím to taky přes tu hrdost. Děkuju za inspiraci. Já mám dvě oblasti asi, ve kterých se fakt cítím dobře. Jedno je MSko na desíce, kde funguju, kde si myslím, že ta parta je fakt dělná a kde se nám třeba daří realizovat hodně věcí v projektech k bydlení. Druhá oblast je v práci pro Olču, kde se nám podařilo spustit několik, si myslím, použitelných webů. Ten nejlepší, na který jsem měla možnost se podílet, byl asi sociální systém CZ, který nám dodnes funguje a daří se nám držet při životě a snad i někomu pomáhá. A pak se nám podařilo poměrně rychle zrealizovat téměř ze dne na den webka koronaviru v rozcizník. Takže to jsou takové věci, u kterých jsem byla. Samozřejmě ne sama, u toho byla obrovská spousta dalších lidí, ale tak. Díky, Martine. Já bohužel musím říct, že ani pícha, ani hrdost nejsou vlastnosti, které mě nějakým způsobem nedokážu se s nimi ztotožnit. Takže já bohužel na to nedokážu odpovědět. Já přicházím s velikou pokorou ke každému, kdo je v pirátské straně, ke každému, kdo chce pomáhat zvenčí pirátů, jako sympatizant nebo dobrovolník. S hlubokou pokorou potom řeším i vzájemné spory. Já jsem tady jako mediátor řešil mnoho sporů osobních mezi piráty. Chodil jsem koučovat skupiny, aby dokázali si vzájemně odpustit, využít potenciál každého, protože v každé skupině je nějaký lídr a nějaký loser. Jo. Já taky můžu být chvíli za odpus, ale nebaví mě to dlouho. A tak přicházím s velkou pokorou a jestli vidím výsledky, tak je to, že se dokážeme podívat lidem do očí. Když jsme na chodníku a rozdáváme noviny, tak my dokážeme s lidmi mluvit otevřeně, jsme vítáni, tu vstřícnost od lidí máme a vidíme tu podporu. A já si pamatuju, o nás leta nebylo vidět ani slyšet. My jsme nebyli v médiích, my jsme nebyli nikdy, nikdo nás neznal. A nejenom teď vidíme, že za náma lidi přichází na chodníku a baví se s námi a jsou rádi, že existujeme. Děkuju. Další otázka na slajdu se ptá, znáte předpisy potřebné pro výkon funkce PKS, se ptá Georgia Hejduková. Jo, to je předpis už spousta, když tady nebudeme asi trávit drahocenný čas. Já vím, že existují. Já jsem si udělala takovou studiu přepravu, tady jsem si některý i vytiskla. Takže já si to povím nastudovat. Díky. Kamčo? Já mám asi k tomu podobný přístup jako Zuzka. Myslím si, že když něco potřebuju, umím to najít. A když se potřebuju s někým o tom poradit, tak taky vím, za kým vím. A tím to asi je pro mě jako vyřešeno. Honzo, z vás odpověď. No. Tak vzhledem k tomu, že jsem byl v centru dění u několika těch zábavnějších akcí, kdy se nám je úplně povedlo dodržet, jak o pravidlech hospodaření už se mi poslední dobou i zdá. Jednací řád celostátního fóra už mám docela taky naskilovaný za tu dobu, co předsedám, byť jsem se taky už se dopustil pár přešlapů. No, musím říct, že si netroufám říct, že znám ty předpisy, jo, protože reálně ty situace jsou dost často složitý na hraně, záleží hodně na výkladu. A může se vám snadno stát, že nezvážíte nějaký hledisko a vlastně se rozhodnete blbě, to prostě patří k věci.
to, co bych byl rád, aby když někdo se prostě dovede toho, že nejspíš někde zasekl chybu, tak aby dokázal říct, hele, tohle jsem asi nevychytal. A strašně důležitý je, aby ostatní řekli, OK, tak jsme se z toho něco naučili a pojďme dál, a nebyl potom tam ten výžán, to by bylo fajn. Takže tolik asi, co se předpisů týká ode mě. Tak já si nemůžu říct o moc víc, než jsem tady slyšela, neznám to všechno z paměti, ale četla jsem to, tomu jako zase musím říct, že ne. A uvědomuji si, jak je to velmi důležité mít se o co opřít, že ty jako předpisy a procesy mají svůj význam. Jenom aby jsme se z toho nezbláznili. Ty předpisy by měly být takový, aby jim většina členské základny rozuměla, aby byly dostatečně jednoduché na to, aby jim lidé rozuměli, a aby nebyly využívány jako zbraň úzkou skupinou lidí k tomu, aby šikanovali ostatní. Já tady nechci teď jako nikoho extra samozřejmě z toho obviňovat, ale někdy k tomu ty tendence máme. Je to, každá informace je zbraň, může být. Jo, žijeme v informačním světě, takže už se nezabijeme tady kyjema, ale říkám tak, že se jenom fackujeme a podvádíme. Takže i to znát ty předpisy a procesy do detailu je něco, co můžeme buď využít nebo použít proti sobě. Já bych byla ráda, aby jsme to využívali jako něco, co nám má pomoct a ne co nás má vzájemně likvidovat. Děkuju za odpověď. Tímhletím bych teďka asi navázal na blok, který jsme vlastně probírali s těma předchozí skupinou kandidátů. Jakub Michálek se na slajdu ptá, hodně mě trápí styl komunikace, místo aby spolu lidi normálně mluvili a snažili se věci řešit, tak se zakládají členské podněty a podání KK. Jaký bude váš styl? No. Jaký bude tvůj styl? Hello. No, já si myslím, že kdo už jako něco čet, co jsem, já jsem se vyjadřovala k těmto kauzám většinou na fóru, takže jako to trochu znále, tak já to ráda zopakuju. I tom, o co jsem říkala předtím, ty předpisy by měly sloužit tomu, aby to byla opora pro nás a ne zbraní. A proto nějaký členský podnět, nebo to by měla být poslední věc, kterou už uděláme, když už je všechno ostatní vyčerpáno. A toto je... Nelze úplně nařídit, to je otázka i kultury, to, jak se jako naučíme spolu vycházet. A jak k tomu využiješ tu pozici v tom předsednictvu? A jak k tomu využít tu pozici v předsednictvu? Tam základní věc, je to nám Ivan ukázal hrozně hezky teď v té debatě, jít příkladem. Jo? Jako, to je první věc, jako nesnažit se všechno rvát přes procesy a prostě řešit ty věci lidsky nejdřív sám od sebe, to je první věc. No a druhá věc je potom ten samý přístup to uplatňovat dál. A snažit se ty další věci, velmi důležité si myslím, že v Praze bychom měli mít a začínají ty naše kontrolní tým a podobně, ty odborné týmy, podpůrné týmy, které můžou do jisté míry, pokud budou dobře fungovat, tak spousty těm věcem taky pomoct a spousty konfliktů zabránit ještě v zárodku. Děkuji. Tak. Tohle je velmi zajímavá otázka, protože i proto, že já už jsem to, co říká Nela, to jí příkladem zkusil a zjistil jsem, že to nestačí, protože jeden příklad to nezachrání. Většina z nás má velmi mnoho povinností, většina z nás toho má až příliš, tečou nervy, jeden příklad nestačí. Proto si myslím, že je dobrý a mám tu výhodu, že jsem si tohle vyzkoušel a nasvěkal jsem si v této oblasti své chyby, že určitý komunikační styl, který jsem do dávna využíval a razil, jsem shledal jako dobrý, když je potřeba dořešit jednu věc, ale neefektivní pro dlouhodobý růst. Takže pro mě tou prioritou, která se dá dělat z pozice předsedy nebo místo předsedy, zejména z pozice předsedy, je v podstatě soustředit se na vytváření vícestranných stavů. To znamená, když se bude něco řešit, stavět skupiny, stavět týmy, které to budou řešit společně, protože lidi, kteří dělali na nějaké věci společně a sledovali společný cíl, tak se budou asi v příští debatě a v jiných týmech míň chtít hádat, budou spolu líp vycházet, protože už se znají a vědí, že jim jde o stejnou věc. Tohle si myslím, že je ten klíč, jak se tohle dá řešit. V poslední době jsem se to už snažil i zkoušet v praxi, přece jenom mandát ještě běží, tak se o to snažím tam, kde je příležitost. Mám ten pocit, že ty ledy tu a tam začínají praskat. Myslím si, že tohle bude dobrá cesta. Díky. Já navážu na Honzu i na Nelu, co říkali předtím, protože si myslím, že oba mají velký kus pravdy. A co teda za sebe vnímám jako silný trend, nebo co se děje, tak
Já si myslím, že kámen úrazu je ta online komunikace. A tím nemyslím Jitsi, to jsou super, tam se neskáčeme do řeči. Já chci říct ty flamy, ty pekla, co se jako rozpoutávají na všech těch možných facebookových skupinách, ono, co se budeme povídat nejen na nich, že jo, nikdo nejsme svatý, ale tím chci říct, že pojďme se vídat osobně, nejenom v malinkých skupinkách, pojďme se vídat a pojďme si povídat, protože já prostě vnímám, že se spoustou lidí, je to super, když jdeme na stánek, když prostě se vidíme face to face, ale jakmile prostě dojde nalávání chleba online, tak víme to všichni, je to prostě psaný text, každý si pod ním představí to, co tam prostě cítí on. A já nevím, někoho naštval ten šéf v práci a hold si to tam nějakým způsobem promítne, takže tohle je prostě velká škoda a cítím, že v tom máme velký prostor pro růst. Díky, Zuzko. Děkuju. Já to mám sice podobně jako můj předřečníci, ale pokusím se to doplnit. Já jsem tady v minulé odpovědi předvedla, jak by se to dělat nemělo. Já jsem zlehčila tu odpověď. Takže jedna z prvních věcí mluvit a nezlehčovat. Poslouchat, co nám lidi říkají a co chtějí, co potřebují. To je první věc, ale to je taková základní věc úspěšné komunikace, že poslouchám toho druhého. Co si myslím, že ale může udělat PKS, je věc, která trošku přesahuje rámec PKS a krajského sdružení obecně, ale považuji za velmi důležitou. Taky už to tady trošku padlo. Je to kultivace debaty ve veřejném prostoru a hlavně na sociálních sítích. Mám na mysli konkrétně kultivaci debaty na fóru. Já fóru chápu jako prostor pro politickou debatu, ale pro kultivovanou politickou debatu. A já se domnívám, a nebíte mě za to, že se nám to zvrtává. Já to opravdu nechápu jako prostor pro to jít se vykecat po práci, ale jako místo, kde máme přemýšlet nad tím, co napíšeme, co řekneme, protože je to místo, podle kterého nás hodnotí lidi mimo stranu. Je to veřejný prostor. A myslím si, že tady je obrovský prostor pro kultivaci debaty, která následně bude mít vliv na kultivaci našich vztahů. Já si dovolím položit doplňující otázku. Ano. Tento názor není úplně nový v Pirátu. Ta strana existuje 10 let. Jak toho chceš ale z pozice z pražského předsednictva docílit tohoto cíle? Minimálně zahájit debatu na toto téma a jako předsednictvo razit to, že už třeba při přijímání nováčků můžeme fórum nějakým způsobem představovat. Bavili jsme se tady o vzdělávacích programech, bavili jsme se tady o školení a tak dále, bavili jsme se tady o prvním kontaktu s lidmi, kteří sem přijdou. Tak už tehdy můžu vymezit a je třeba na nás ty, jak vymezíme, jaká platforma používá, k čemu slouží, když to řádně popíšu. Tak pojďme si dát prostor, který je opravdu na to vyblití svých frustrací s odpuštěním, ale pojďme si dát taky prostor, o kterém víme, že tam půjdou naši protivníci a že nás podle toho hodnotí. My nejsme nějaká strana tamhle s 5%, my opravdu máme obrovský potenciál, ale my se to tímto strašně kazíme. A myslím si, že se to musíme začít uvědomovat a že na to musíme začít klást velký důraz. Díky moc. Martine, jaký bude tvůj styl, jsme se netopili v těch žabomyších válkách? Můj styl je jasný. Oddělit důležité od nepodstatného. To, co je malicherné, popsat malicherným. A to, proč tu jsme, tak je, že plníme sliby voličům. To je nejdůležitější. Takže my musíme říct, co je pro nás priorita a na čem stavíme. A jestli nám tady, jak si někdo okopává zájmy nebo si kotníky, nebo když tady ztrácíme sílu, energii a čas tím, že řešíme s prominutím malicherností, tak to se musí popsat. Je pravda, že nás je 250 členů, bude nás víc, jsme živý organismus, jsme sestaveni z lidí, máme jenom ty, kteří tady jsme. To znamená, že my nemáme nikoho jiného. To znamená, že my si musíme vzájemně všichni vyprofilovat, říct, kde jsou naše slabiny, co umíme, kde dokážeme společně mít výsledky v oblasti, která nás baví, ve struktuře, která nám vyhovuje. A najít pro každého tu strukturu v pirátské straně, jestli ho baví komunální politika, nebo krajská, nebo celostátní, potom oblast, která ho baví, to je velice důležité. A dělat to s příchozími, protože do čeho, co nalejte do nového sudu, tím pak už je cítit celý život. Takže my musíme ukázat ty pirátské myšlenky. A jestli mám ještě 20 vteřin, tak bych chtěl říct,
to, jak se chováme mezi sebou. To znamená, jestli uplatňujeme vlastní ego, tak my se takhle budeme chovat, až budeme mít nějakou funkci. My to ego pak budeme uplatňovat tam, kde budeme pracovat. Jaksi ve struktuře, a tak se budeme chovat i k našemu voliči. Tak pozor, to, jak vidíte druhého, jak se chová v pirátské straně, tak se bude chovat k veřejnosti. Děkuji. Díky moc. A já rovnou navážu otázku, která navazujete na tu otázku, ale vlastně už to bylo v tom minulém bloku. Ta se očarikovala. Jakou obtížnou situaci s potenciálním růstem předů zve v závorkách zbytečný konflikt se ti v minulosti podařilo zvládnout a díky čemu? To děkuji. Já jdu do PKS z toho důvodu, že mě to, ne to stávající, ale to minulé velmi pomohlo. A já se cítím povinován, protože já jsem si prošel na Praze 3 velikým konfliktem, který byl ukázkový. A mě to, já jsem nic podobného v životě nezažil. Já byl vytiskný, se mnou byli, já byl lídr, byl jsem na plakátech, byl jsem na prvním místě v hlasovacích lístcích. A pár dní před volbami jsem byl prostě takzvaně ostřelen. A teď co dál? A mně se podařilo vlastně tím vnímáním pirátů jako lidí reálných a v tom odpuštění a říct dobře, jsme jenom lidi, nějakým způsobem se to vyřeší, tak za 2 roky se ukázalo, že ti, kteří vlastně v té době chybovali, tak už nejsou v pirátské straně. Chce to vytrvalost, čas, vzájemně si odpouštět a hlavně vzájemně si pomáhat. Dobře, díky. Zuzko, měla jsi takovou, máš takovou zkušenost? No, jo a ne, já jsem neměla tak obrovskou jako Martin, ale těch zkušeností, kdy vlastně se chtě nechtě stávám nějakým mediátorem nějaké situace, anebo prostředníkem nějaké situace, těch se mi stává nějak hodně. Ať už to je v mém soukromém životě, ať je to v rodině, ať je to v práci, ať je to já nevím, v politickém životě, jsou to drobnosti. Ale myslím si, že řešením je, nebo vždycky se mi osvědčilo komunikovat. A jak už jsem říkala v té předchozí otázce, poslouchat tu druhou stranu. A snažit se zjistit, jaké jsou argumenty těch, kteří mají problém. A nebo jaké jsou jejich důvody, co je tomu té eskalaci toho problému vedlo. Dobře, děkuji. Helena? Mě tady na toho napadá hodně věcí, ale zmíním asi teda jednu, protože ta mi přišla hodně zásadní a z mého pohledu nejvíc přesahovala k veřejnosti. Na nedávné akci Uklidové v rámci Uklidme Česko jsem byla svědkyní toho, kdy jeden nejmenovaný člen Pirátů a zároveň tuším radní měl konflikt a takhle. On byl vyloženě jako mu přetekly nervy, protože prostě jsme tam měli situaci s občanem, který si chtěl sednout na lavičku, byl to starší pán, tam mu překážel prostě nějaký pytel s uklidovými prostředkama a začal to tam zhazovat. A kolegovi asi rupli nervy, nejspíš trošku ego, a začal na toho pána být fakt hodně nepříjemný, včetně jako urážek typu, že to je starý komouš. A já jsem cítila potřebu fungovat trošičku jako ličtěji, a pánovi jsem se omluvila a cítila jsem prostě, že tohle není v pořádku. A kolegové trošku opáčili, že to je jako zbytečný, že tyhle lidi nás vlastně nezajímají a že jejich názor nezmění. Já si říká, ale to není přece o tom vnímat toho pána jako politického oponenta nebo člověka, který nás má volit, ale tady jde o nějakou základní lidskost. Pojďme se vrátit jako ke kořenům, jo? A taky jsem nezapomněla zmínit, že prostě tohle chování si nemyslím, že je v pořádku a že si myslím, že s tímhle tím volby nevyhrají, protože ten pán má kamarády, má vnoučata, má prodavačku v obchodě a jestli z těch pár momentů, kdy se zrovna vyskytneme během covidu v ulicích, takovýhle situace se budou dít jako častěji, tak ta naše vizitka nebude úplně dobrá, co si budeme povídat, jo? Samozřejmě jsme všichni měli jobloga, byli jsme obrandovaní, takže jsem se snažila tohle deeskalovat a jako cítím, že tyhle ty situace se dějou všude možně. A jsou to praviny, jsou to detaily, ale na nich záleží. Jo? Děkuju. Díky moc. Martin o tom taky mluvil, takže tohle byl jako velmi konkrétní příklad. Honzo. Těžko vybírat. Párkrát se mi podařilo předjít konfliktu tak, že když jsem viděl, že někomu tečou nervy v konverzaci někde na stranickém systému, tak jsem mu napsal zprávu a poprosil jsem ho, jestli by to nenechal den dva vykladnout, než tam bude psát něco dalšího a ideálně už tam nepsal vůbec nic.
Párkrát mě dotyční poslechli a konflikt díky tomu vyhasl. A to si cením hodně. Občas to byly lidi, kteří jsou opravdu, jako, jak se říká, high profile, to znamená lidi ve vyloženě už v důležitých rolích. Takže to mi dává naději, že všichni pořád ještě dokážou poslechnout dobrou radu, čím ji dáte slušně, nekonfliktně a občas je potřeba to dát soukromně. Druhý příklad, který mě napadá, byl ten, ve který jsem uváděl, ty tady Piráti.cz, který na začátku neměl vůbec jednoduchý vznik, potřebovali jsme to řešit poměrně rychle a rýsoval se tam konflikt mezi vedoucím technického odboru a vedoucím kanceláře strany, protože v podstatě oba jako hledali to řešení, ale vlastně si vůbec nerozuměli, tak jsem tam zafungoval trošku jako překladatel. Když jsem si s nima sednul a vlastně jsem jim překládal, aby vlastně pochopili, že oba hledají dobré řešení a nakonec se domluvili. Tohle mě docela tenkrát potěšilo, že to si fakt myslím, jako, že by asi bylo dost těžší, kdybych tam tenkrát se s nima nesel. No a z poslední doby dám jeden maličký příklad, kdy máme teď, nám běží rozprava, vlastně už doběhlo hlasování k záměru na podporu Davida Smoljaka, kde nám reálně hrozilo, že díky alternativnímu návrhu budeme mít dva návrhy, podporu nezíská žádnej a my tak nedostojíme závazkům vůči koaličním partnerovi, protože nebudeme moc čas vyplatit peníze, tak jsem napsal Mírovi Beránkovi, jestli by byl tak hodnej a osvojil si návrh Vládi Dvořáka, protože je to bezpečnější varianta, než tohle to riskovat a Míra, protože je to úplně normální kluk, tak si prostě poslech, proč si myslím, že to je dobrý. Něco si zabrblal o tom, že to je zbytečná komplikace a ten návrh si osvojil a máme schváleno a touhle dobou už i zaplaceno. Tak tolik příklad z poslední doby. Děkuju. Tak já vnímám ten konflikt možná trochu jinak než většina lidí, protože já jsem, možná to o mě víte, že jsem se 10 let věnovala osobnímu rozvoji a tréninku komunikace a podobně. A tam prostě se s pojmem konflikt pracuje jako s něčím, co je přirozená vlastnost systému, naopak pomáhá dynamice, když umíme s tím konfliktem nějakým způsobem pracovat. Protože bez konfliktu bychom úplně zamrzli a všechno by bylo jako sice fajn, ale nikam by se to nevyvíjelo. Takže takto já vnímám konflikt. I když samozřejmě, že v některých situacích příjemný není. A pokud bych měla zmínit něco, kde teda jsme konflikt měli a nepodařilo se mu zabránit, aby eskaloval, tak možná teď zdravím, jestli na to kouká Peťu Daubnera, kolegu z našeho zastupitelského klubu z Prahy 9, kdy jsme si jako dlouhodobě procházeli nějakými názorovými střety a konflikty a tak dále. A jsem strašně ráda, že znova jsme teďka schopni komunikovat a to, jak tady správně říkal Honza, když začneš dělat na nějakém projektu, na kterém ti opravdu záleží daleko víc, než na tom, že seš jako zrovna se na někoho zlobíš, tak to tě dokáže spojit. No a poslední, kdy se nám daří předcházet těm konfliktům, nebo kde se snažíme jít právě s tou cestou, ne to eskalovat, tak to je náš pokus na Praze 9, kdy se snažíme jako opoziční zastupitelé domlouvat se, předjednávat body s koalicí na zastupitelstvo, takže když přijdete k nám na Prahu 9, my se tam nehádáme, nepoužíváme žádné jako invektivy a zprostý slova, snažíme se jet jako tou gentlemanskou retorikou a většinu bodů máme předjednaných, až se někdy děsíme, že to je celý zelený, že jsme to všichni schválili, že to je prostě národní fronta, ale je to proto, že to je dlouhodobé vyjednávání předtím, ta hra předtím je prostě náročná a potom už ten výsledek může být dobrý. Takže to je to předcházení. Tak já jsem chtěl otevřít druhý blok o dobrovolnicích, ale koukám, že nám úplně utekl čas, ale to téma té atmosféry je ještě hodně důležitý. Tak poprosím hodně stručnou odpověď. Co by se mělo zlepšit v práci s dobrovolníky v Pirátské straně a co proto z pozice předsednictví pražským můžete udělat? Co by se mělo zlepšit v práci s dobrovolníkama? Tak jako dobrovolníci, jak už tady zaznělo, jsme tady i my všichni, kteří jako pracujeme ve svém volném čase, ale jsou to především ty lidi, kteří přicházejí k nám a jsou ochotní s náma rozdávat ty noviny nebo dělat vysoce odbornou práci za nic. Jo, to si pojďme říct. A co bychom mohli zlepšit? To je to, co si myslím, ten lidský přístup. To, aby oni opravdu nám důvěřovali, aby se s námi cítili dobře. A to si myslím, že je role MSK. Díky. Honzo? Tak, co lze zlepšit? No, neděláš mi to lehký. V podstatě to, co by mělo teď následovat,
je, že očekávám, že se nám ukážou nějaká úzká hrdla na místní sdružení. Budou potřebovat podporu, aby si vlastně poradili s tím návalem dobrovolníků, který se k ním teď, a nováčků, který se k ním teď budou sypat. Druhá věta a druhá věc, co by bylo potřeba, chybí nám některé technické systémy, respektive nejsou dostatečně rozvinutý, aby to pro koordinátory a ty dobrovolní koordinátory na místní sdružení byla ta práce jednoduchá. To teď chybí a je potřeba, aby to mělo prioritu, aby jsme to velmi rychle vyřešili. Díky. Tak navážu na Honzu. Také za sebe cítím potřebu toho CRM systému pro správu kontaktu dobrovolníků. Hodně to usnadní práci, jak při nalaďování, tak fundraiserů. A sama za sebe vnímám to, že na MSKách, nebo takhle, každý dobrovolník se chce zapojit jinak. Zásadní je rola vás, Cox, včetně tamhle Davida, kteří prostě ty lidi potřebují vyspovídat, zeptat se jich, co chtějí a hlavně nikam necpat. Děkuju. Díky. Susko. Děkuju. Souhlasím předřečníky, nicméně ještě k tomu se dodám stěžejní zapojit na MSK, ale zároveň nabídnout možnost odborníkům, aby se zapojili do odborných platform. Aby nám neutíkali jenom proto, že jim řekneme, jo, nabízíme ti, běž odnosit noviny. Ne každý chce, ačkoliv je to úplně skvělá věc a nezbytná a potřebujeme, tak ale jsou lidi, kteří potřebují zapojit jinak a chtějí být zapojeni jinak. Tak to rozlišit. Díky, Martine. Pro dobrovolníky naše prostředí musí být otevřené a friendly. My nesmíme přetěžovat dobrovolníky, které máme, zejména na městských části, kde je na ně naloženo, co vlastně jako já bych na městské části, třeba na Praze 1, tak už to dobrovolníčení tam nedělá. A ještě máme jedny dobrovolníky, kteří jsou v rezervě, a to je odborná společnost. My potřebujeme zapojit poradce odborníky, aby nám sekundovali u KETu. Už takhle KETy mají svoje rezervy. A to jsou pirátské platformy, kde se schází třeba 5-10 lidí. Ale nám chybí poradní orgány dobrovolníků, expertů, odborníků ze společnosti. Děkuji. Díky moc. A už nám se blíží čas ke konci. Martine, budeš odpovídat. Dáme 3 rychlé otázky, jsou stejné, jako měla předchozí skupina. Jaký je váš vztah k magistrátu hlavně města Prahy? Jestli plánujete jít do primárek a jestli si myslíte, že by mělo být finanční hodnocení na práce v PPS. Prosím, extrémně slušně. Děkuji. Ano, k magistrátu mám vztah kladný. Jsi zastupitel, že? Jsem zastupitel, ale ne opoziční. My tam jsme v koalici a mě baví nejen s tou koalicí, ale s tou opozicí. Víte, jak si na jedné lodi. A jsem rád za partu a za skupinu Pirátů, za zastupitelský klub, který tam máme. Bez toho já bych si práci nedokázal představit. Druhá otázka, jestli budu kandidovat. Nevím, ale já se cítím jaksi dobře na tom zlomovém místě, které je možná volitelné nebo být jako náhradníkem, a tam se cítím dobře, protože vidím, kdo je přede mnou a mezi tím pak já jsem uprostřed. A třetí otázka byla, co chci od... No jestli by ta funkce měla být nějakým způsobem honorovaná v CKS. Podle mě zatím ne, ale s ohledem na to, že zatím ne, ale je to otázka, je to téma na debatě. Díky, Zuzko. Děkuju. Dobře. Vztah k magistrátu. Jsem tam ve výboru pro bydlení. To je jediná věc, kterou tam vykonávám, takže se tam občas objevím a je to neplacená funkce, ačkoliv v loňském roce jsme dostali odměnu. Ale kandidatura, jinak ano, k magistrátu vztah kladný, jsem za něj ráda a doufám, že by se podařilo podpořit propojení s TKSkem, nicméně. Kandidatura. Neplánuji, umím si představit podobně jako Míra Beránek nějakou doplňující místo, případně potřeby doplnění kandidátky. Ještě něco tam bylo? Placená, neplacená. Tak já budu extrémně stručná, vzhledem k tomu, že už jsme přetáhli. K magistrátu žádný profesní vztah nemá, ani jiný. Co se týče kandidatury, neplánuju, nezvažuju. A co se týče placené funkce PKS,
Takhle, myslím si, že ta práce by odpovídala placená, co se týče jako toho, jak je náročná a kolik je, ale tak nějak z pirátské podstaty považuji za dobrovolnickou. Díky, Honzo. Tak, můj vztah k magistrátu. Jsem členem výboru pro bezpečnost a aktuálně jsem prvním náhradníkem. Zároveň vedu krajský expertní tým pro IT a zapojuji se v KEPCE Bezpečnost. Tolik teda asi, aha, funguji jako externista na magistrátu. Druhá otázka byla na kandidaturu. Ano, budu se ucházet o pozici na volitelném místě, protože práce v poslanecké sněmově v roli poslance je můj velký sen. Velmi bych si přál, abych mohl tu službu vykonávat z téhle úrovně a v téhle roli. Třetí otázka byla... Peníze? Peníze. Je to něco, co budeme muset vyřešit, protože role předsednictva i přes velkou profesionalizaci těch činností je pořád velice časově náročná, obzvlášť pokud se bude soustředit primárně na tu komunikaci. Některé věci nelze převést na koordinátory a vyžaduje to hodně času. Pokud to necháme neřešený, neplacený a úplně neřešený, tak se dostaneme do situace, kdy občas budeme mít kliku na někoho, kdo má čas i kompetence, ale většinou budeme mít buď PKS, který na to nebude mít dost času, anebo v něm budeme mít lidi, kteří mají čas, ale nemají dostatečný, nemusí mít dostatečný skill na to, co je zrovna před nima za výzvy. Díky, já myslím, že odpověď je jasná. No. Takže můj vztah magistrátu je bouřlivý a silný. A velmi silný, protože si myslím, že to jinak nejde, protože máme operátora a městská část a magistrát prostě musí nějakým způsobem spolupracovat. Mám i formální vztah k magistrátu, jsem členkou dozorčí rady pražských služeb a momentálně čerstvě na částečný úvazek pracuju pro Pražský inovační institut. Takže to je vztah k magistrátu, co tam máme dalšího? Primárky. Primárky. Netoužím, prosím vás, vůbec po funkci parlamentu, pokud někde na to poslední místo by bylo potřeba výplň, tak jsem ochotná, pokud mě někdo požádá, ale ráda budu kandidovat zase v komunální volbách, chci být radní pro školství na Praze 9. PKS od něho? Principiálně ne, ale zaznělo tady nějaké speciální úkoly, kdyby byly prostě konkrétní nějaký projektový nebo analýzy nebo něco takového, co prostě se dá nějakým způsobem ohraničit, není to černobílý pro mě. Jasně, díky moc. Já moc krát děkuju druhé skupině kandidátů do pražského předsednictva. Omlouvám se poslední skupině, kterou se dotáhnu, ale to jsem zohlednil, že se dotáhnu. Díky moc. Nyní bude krátká dvouminutová pauza na technické záležitosti. Jo, tady jsme online. Já se omlouvám divákům do streamu. Zasekl se počítač, takže poslední minutu jste slyšeli zvuk, ale neviděli jste obraz, tak jsme zrestartovali počítače. Už by to všechno mělo být v pořádku. A já tady vítám poslední skupinku kandidátů do krajského předsednictva krajského sdružení Praha, která se dneska bude představovat. Adam Kopecký, Pavel Nazarský, Zuzana Bémová, Bohdana Hola, pardon, a Tereza Lovesová. Tak a začneme klasicky tím, že máte 2 minuty na to, abyste řekli, na jakou pozici kandidujete, něco o vás, co chcete v pražském předsednictvu dělat. Časomíru vidíte, tak Bohu. Děkuji za slovo, moje jméno je Bohdana Hola. Dobrý den, moje jméno je Bohdana Hola, široce známá pod názvem Bobo. Strašně mě těší, že je tady tolik kandidátů a že tolik lidí zajímá PKS a tudíž činnost v Praze, protože to si myslím, že je předvěst dobrých zítřků. K Pirátům jsem se dostala v roce 2018, kdy jsem po parlamentních volbách usoudila, že za Babiše v čele tohoto státu můžeme i my, protože jsme politiky málo hlídali a že je teda potřeba s tím něco samostatně dělat. Rozhlédla jsem se, usoudila jsem, že jediné, kde já můžu se svojí držkou něco dělat, jsou Piráti. A v roce 2018 jsem se připojila na Praze 3 k poměrně drsné předvolební situaci, o které už tady dvakrát bylo dneska hovořeno. Tehdy jsem byla na nějaké jednak na grilovačce, kde to bylo takové, že mi to přišlo jako vodácký tábor,
a přišlo mi to velmi sympatické. A pak jsem byla na nějaké schůzi, kterou z dálky řídila jakási velitelka, o které jsem se potom dozvěděla, že je to Jana Belecová, že to není velitelka, ale že je to normální řadový člen. Bylo to velmi zábavné. Do PKS jsem se rozhodla kandidovat, protože mi přišlo, že bychom potřebovali jednak vizi a jednak zlepšit komunikaci s lidmi a obecně práci s lidmi. A mám za to, že v obou oblastech jsem schopná něco nabídnout. Také kandiduji proto, že jsem byla trošku kritickým hlasem a nejsem ráda, když jenom kecám a nic nedělám, takže abych dostala svému slovu a svým zásadám. Díky moc za dodržení časového limitu. Pavle? Tak, ahoj, já jsem Pavel Nazarský z Prahy 1. No, já nevím, jak jsem se dostal k Pirátům. Hledajte, tak já už jsem pamětně, já jsem zažil všechny možný ty izmy, komunismy, pak ten kapitalismus Klausův, takže jako skutečně to byla doba, kdy jsme si to fakt, jako to opovržení obyčejným člověkem užili měrou, jako ne takhle, ale takhle. Od toho pocitu, toho vzdoru, který byl bezvýsledný, jsem potom se dostal samozřejmě k nějakému jakoby snaha až anarchistickým, jak se zařídit v této společnosti, aby už nám pro Boha ten stát dal pokoj a nechal nás žít. Protože čím díl trval ten polistopadový vývoj, tím více utomovaly šrouby a bylo to nesnesitelnější a nesnesitelnější. No ale potom člověku dojde, že nechce žít v komunitě, že to vlastně, to není to pravé ořechové. No a pak třeba na jedný takový velký, až skoro anarchistický akci Okupaj Praha, jsem se poprvé seznámil s Piráty a najednou jsem zjistil, že tam prostě korespondujeme ve spoustu námětech, tématech, protože kdo mě trochu zná, tak ví, že prostě já mám nějakou jako vizi dobré společnosti pro dobré lidi a domnívám se, že není potřeba budovat teda paralelní společnost, ale že máme jako Piráti sílu tu společnost změnit, ano, aby opravdu dobrým lidem tady bylo dobře, abychom se mohli svobodně nadechnout a prostě ten život byl fajn. Dostávám se teda k tomu, že vize. Tak a teď, co konkrétně? Já mám pocit, že je potřeba znovu teda vydefinovat naše priority v Praze, protože v těch začátcích, když já jsem vstupoval do strany, jsme si strašně rozuměli, byli jsme jako na jedný vlně, chápali jsme to. Teď, děkuju. Tak prosím vás, tak je potřeba vydefinovat priority. Tak pak dostaneš prostor v debatě, můžeš to připomenout. Adame. Děkuju za slovo. Já jsem Adam Kopecký a jsem z Prahy 13, z místního sdružení, kde jsem i zastupitelem. A tím se dostáváme v podstatě k mému začátku ve straně. A já jsem uvažoval o tom vstupu do té strany, pak jsem dlouho uvažoval o účasti ve volbách do zastupitelstva a takhle jsem uvažoval, jak se víc zapojit. A pořád mi přijde, že nejsem dostatečně jako zapojen do té struktury stranické, a že bych mohl jako dělat víc. A cítím, že v tom pražském předsednictvu je co dělat. Je to velice vytěžující. Honza na mě kouká, nedivím se mu. A tato práce by mě vytížila a možná bych konečně byl rád, že jsem takhle zapojen víc a nějak jsem se v tom zamotal. Takže tak. A jsem rád za tu diferenci, za to, že je to různorodé ty kandidáti, že je jich hodně, protože je z čeho vybírat a tím bych to ukončil. Díky moc, Susko. Tvoje 2 minuty. Tak ahoj, jmenuji se Zuzana Bémová, jsem z Prahy 11. Na Praze 11 jsem místopředseda místního sdružení
Takže tu práci předsednictva v rámci toho místního sdružení, která je teda o dost jako pravděpodobně méně náročná, vlastně znám. Zároveň jsem nějakou dobu byla i předsedou zastupitelského klubu a v současné době taky dělám mediální spojku pro Prahu 11. Mým cílem nebo mojí myšlenkou, proč vlastně vůbec vstupuju do PKSK, je, nebo proč bych chtěla vstoupit do PKSK, je právě větší zapojení těch místních sdružení. Já z pozice místopředsedy místního sdružení cítím nějaký jako deficit, který bych se snažila v pozici PKSK nějakým způsobem kompenzovat. To je asi za mě vše. Díky. Začím dál tím rychlejší. Dobrý večer všem. Já se jmenuji Tereza Valesová. A začnu podobně jako třeba Pavel. Já jsem poprvé vlastně zaregistrovala Piráty někdy v roce 2010. Jak jsem nedávno někde napsala na Facebooku, tak Piráti byli ti, co mě donutili jít k volbám, protože a od té doby, co jsem je zvolila, tak poprvé, tak je vlastně každý volby a hrozně mě těší, že ty Piráti mě nikdy nesklamal. Takže prostě vždycky ta strana nějakým způsobem povyrostla, nejenom velikostně, ale i rozvojem. A důvod, proč já jsem se přihlásila do PKSK je, že bych nějakým způsobem se na tomhle tom rozvoji chtěla podílet. Když jsem se k Pirátům přidávala v roce 2017, tak jsem přišla tamhle na Prahu 1 s tím, že bych chtěla nějak vypomoct, nějak pracovat. A to, co bych chtěla dělat v PKSK, je zase, chtěla bych pracovat. A protože mám dlouholeté zkušenosti s procesováním různých programů v nadnárodních společnostech, tak věřím, že bych byla platným členem toho PKSK. A proto jsem požádala i přes tu kontroverzi, že jsem momentálně členem teda Středočeského kraje. No a to je tak. Dobře, děkuju. Tak, posouváme se do druhé fáze tohoto bloku, kdy budeme klást otázky. Otázky můžete klást na Slido, nějaké nám tam ještě přibyly, případně tam palcovat. Link by měl být nalezený na fóru v příslušném vláknu. Já začnu hodně konkrétně, protože si myslím, že nás to může potom posunout někam dál. A padla tam otázka na Slido, jestli vám vyhovuje současný formát krajských schůzí. A případně, jak byste ho změnil. Prosím stručnou odpověď a jasnou, pokud možná. Tak, teď zaprosím na to, že vlastně jsem teď udělala zkušenost v tom Středočeském kraji. A musím říct, že tam ten formát, takhle, samozřejmě Středočeský kraj, co se týče počtu členů, je o hodně menší než pražský. Tak co se vlastně toho sdružení týče, ale ta schůze je uvolněná a já bych byla ráda, aby se na ty naše schůze pražského KS znovu vrátila ta uvolněnost, která tam kdysi byla, a aby jsme se na těch schůzích necítili svázaně a neměli pocit, že jsme tady jenom kvůli tomu, aby jsme si vyslechli ty lidi, kteří vlastně vepředu přednáší, ale aby jsme nějakým způsobem v rámci těch schůzí se naučili spolu i komunikovat tak, aby jsme se navzájem nerušili, ale přitom se na tu diskuzi nějakým způsobem dostali. Jasně, děkuji. Zuzko? Jo, já navážu určitě na Terezu, protože se taky domnívám, že hodně ty naše schůze vypadají jako přednášky. Je samozřejmě důležitý reportovat, říct si prostě, co kde se děje,
ale zároveň bychom k tomu asi měli rozvést i nějakou diskuzi a nějak se nad těma tématama pobavit a nejenom prostě si vyslechnout jako report. Report v podstatě můžete napsat, já nevím, na fórum a můžeme si ho číst na fórum. Mělo by to být spíš víc o nějaký jako vzájemný komunikaci. Díky. Adam. Díku. Nevím, dokdy budeme navazovat, ale já navážu také. Porovnám to s naším místním zřejmím. A přesně je tam vidět ta uvolněnost. Ta uvolněnost je tam ale také z toho důvodu, že je nás tam mnohem míň a všichni jsme z jedné městské části, známe se, chodíme spolu na pivo, chodíme spolu dělat kampaň, ať už komunální, nebo ty úklidy, prostě se známe lidsky. V tom kraji je těch lidí ale tolik, že se lidsky neznají. Ne všichni. A změnit se to samozřejmě částečně dá právě tou diskuzí, tím, že se budou ty lidi scházet víc lidsky a ne na těch přednáškách, jak to zde bylo vtipně pojmenováno. Děkuji. Díky, Pavle. No, mě vyhovuje ten formát i nevyhovuje. Já to vždycky beru teda jako vítanou příležitost společenské události, že se potkám prostě s piráty, které mám rád, že se prostě pozdravíme a potom třeba po zkuzi i někam jdeme. Ty reporty vítám, protože to je strašně dobrý být v obraze a je tam prostor pro konkrétní dotazy, tam prostor je a pro mě se líbí, že se prostě můžu zeptat našeho poslance, zastupitele z magistrátu na konkrétní věc, se kterou on vystoupí a dostanu odpověď. Pro tohle je to skvělý. Já jsem v své kandidátské řeči napsal, že my jsme mývali kdysi ještě jeden formát schůze, který my jsme říkali pirátské úterky. A to bylo přesně to, o čem mluvili moji předřečníci tady, že jsme se opravdu scházeli ke konkrétnímu tématu a tam šla ta diskuze a byla velmi výživná. Mělo to velkou přidanou hodnotu, že v podstatě člověk, který na tyto pirátské úterky chodil a byla nás většina, co chodila, protože to bylo opravdu bylo zajímavé, protože se každé jednotlivé téma rozebralo do hloubky, byla tam široká diskuze, člověk se do ní mohl zapojit, ujasnil si spoustu věcí, vzdělal se a to mělo ten efekt potom, že každý jeden pirát i na tom stánku měl v podstatě povědomí o té celkové vizi, jak chceme tu společnost změnit a tu vizi jsme mohli jeden každý z nás ovlivňovat a bylo to děsně fajn. Takže já bych se přimlouval tento formát schůzí, který je bych zanechal. Přidal bych nějaké neformální setkání jednou za čas, opravdu si jenom pobavit, ať už to bude bowling nebo nějaká prostě sportovní aktivita. A potom bych se přimlouval, abychom se vrátili k těmto tematickým schůzím opravdu na dva témata a znovu vydefinovat, jak jsem to nestačil říct na začátku. Prostě ty priority, to je důležité, abychom cítili, kam, co chceme uskutečnit a brali to za jedno. Ne vždy můžu se všem souhlasit, já jsem třeba pacifista, hrozně mě radilo, když jsme dělali program, že prostě na to a tak dále, ale prostě chápu, že zbytek lidí, většina má jisté obavy z Ruska a podobně, tak dobrý, já to respektuju. Jo. A tam jde o to, že prostě je člověk ve obraze, jo. Ví, jak to mají ty jiní lidi, jsem čitelný, vím, všichni ví, jak to mám já, jo, a není z toho konflikt, jo, a to si myslím, že musíme znovu prostě tohleto začít budovat, tak to za mě. Možno dodat, že tehdy nás bylo 50, třeba v Praze, takže když byla úspěšná schůze, tak se nás tam sešlo 20 a místnost byla plná, když byla méně úspěšná schůze, tak nás tam bylo třeba 6. Dobře, ale těch aktivních lidí, si to vemte, se nás scházíme pořád jedni a ty tíši lidé, ať už je to rozdávání nový na stáncích, ať jsou to prostě, jo, jako není nás hodně, jo, prostě jsme to pořád jedni a ti samí lidi. Díky moc. Bobo? Tak já bych navázala na ty počty. Já nevím, pamětníce mi asi jako mě uvedou do obrazu, kdy mělo CFK 250 lidí. Tak v roce 2015? Tak, A CFK se schází jednou ročně. Praha teďka je na velikosti CFK v roce 2015. A teoreticky si myslím, že ty takovýhle velký schůze s reportama a se vším možným takovýhle orloj by se měly odehrávat méně často.
a ty mezi schůze bych nahradila tematickýma večerama na konkrétní téma. Třeba napadlo mě teďka říjen nebo listopad by měl být rozpočet, aby se o rozpočtu nebavili jenom hospodáři, aby se o rozpočtu bavili i lidi, kteří potom ten rozpočet budou naplňovat, aby si prostě ty, co je to zajímá, si sedli do jedné místnosti a pobavili se o tom, za co budou příští rok utrácet peníze a jak. Těch témat, který se takhle najdou a který by se dali tímhletím způsobem pokryt, je spousta. Stejně většinu hlasování se odehrává přes fórum, čili ty schůze nemají ten charakter jako třeba u SVJček, že je potřeba něco odhlasovat, ale jako způsob seznamování a setkávání a síťování si myslím, že je to lepší, než se potkávat jenom na fóru. Čili bych zachovala měsíční frekvenci, ale změnila bych formát, aby to nebyly jenom horoly. Díky. V předchozích skupinách jsme tady vždycky měli nějakého člena předsednictva a myslím, že z těch příspěvků jasně vyplnulo, že jim práce v tom předsednictvu zabírá poměrně velký díl času. Takže otázka, která je tady úplně nahoře, jak se tvoje současné pracovní vytížení shoduje s prací předsednictva krajského sdružení? Budeš to zvládat, či se budeš muset něčeho vzdát, případně čeho? A taky je tam zajímavá otázka, vlastně, která na tom nějakým způsobem navazuje. A ta vlastně zní, pokud máte nějakou funkci předsednictva místního sdružení, nebo tam hrajete nějakou významnou roli, jestli tam máte nějakého nástupce, nebo jestli si nějakého takového zástupce vychoval. Tak, já jsem OSVČ, dělám primárně kurzy potápění, datové analýzy v oblasti farmacie a finanční analýzy a jsem schopná si svůj pracovní den víceméně namyslet tak, jak potřebuju. S tím, že bych se snažila dělat to, co jsem dělala ve volbách do Evropského parlamentu, který jsem měla na starosti jako koordinátor za Prahu 3, že si nejdřív musím vydělat na složenky a potom můžu pirátit. V místním sdružení jsem byla dřív koordinátor OFIKO právě na tu kampaň do Evropského parlamentu. Poté jsem byla, ne OFIKO, jsem pokračovala dále jako koordinátor a z Minikodo jsem se vyvázala na jaře s ohledem na osobní animozity s Alicí Jamalovou, kterou bych nechtěla mít jako člověka, který je nade mnou. Takže MSK si zvolilo jako Minikodo Marka Klose, který ale, jak jsem pochopila od Jana Hory, tak v podstatě míří k vyšším cílům a je už vytížený prací pro IT a prací pro fundraising. Takže bych tipla, že Praha 3 bude výhledově Minikodo potřebovat novýho a bez ohledu na to, jestli já budu zvolená nebo nebudu zvolená. Dobře, díky. Pavel, prosím slušnou odpověď, pokud můžeme. No tak, když nás tady sestřelili na Praze 1, to jste se zaregistrovali, že jo, tak já jsem byl místostarosta a teď je za fajnda, vrátil jsem se do prostředí, kde mě mají všichni rádi, což je super, teď už zpátky na základní školu. Ohromně si to tam užívám, má to jednu obrovskou výhodu, že končívám ve 2 hodiny, v 1:30, než pak se opraví nějaký sešity, že ho připraví. Ve 3 hodiny v podstatě mám padla a mám volný čas. Samozřejmě už jsem ve věku, kdy neodmítám, ne že bych to nezvládal, když je kampaň, nebo je potřeba za tak zaberu, ale odmítám pracovat do humoru, protože to poznáte potom s věkem, že to není zdraví. Jo, ale věřím tomu, že tu práci pro to PKS bych se tomu věnoval rád, ale myslím si, že fakt jako s rozumem, jo, jako ne do večera. Co se týče následovníci, já nemám na Praze jedna v místním sdružení žádnou funkci, protože když jsme se teda stali zastupiteli, tak my jsme skutečně ty předsednickou funkci jsme zvolili Jaroslavu Nárožnou, která to dělá velice dobře a ostatní zastupitelé jsou místopředsedové, takže tam není žádný problém. Tak já mám celý svůj čas, ať už denní, týdenní nebo během celého roku, velice flexibilní, takže kdybych věděl, že to nebudu stíhat, tak nekandiduju. A s tím spojená ta otázka na místní předsednictvo.
Jsem členem místního předsednictva na Praze 13. Svého následovníka mám, ale je otázka, jestli budu mít, jelikož vzniká nové MSK, to nebudu rozumět podobně, takže tento člověk už tam asi nebude, ale někdo jiný by se určitě našel, je nás tam schopných lidí spoustu a já věřím, že někdo by to i dělat chtěl, ale samozřejmě v případě, že by ta funkce v krajském předsednictvu znamenala, že nebudu stíhat tu svoji práci v tom místním, nebo že by přišlo ze spodu, jako kdyby mělo ten signál, hele, Adame, nestíháš to, měl bys to třeba nechat někomu jinému tady, tak by to tak bylo a došlo by k tomu. Ale myslím si, že není na škodu, když je takovýmto způsobem propojeno to MSK s tím krajem, jelikož z pohledu celé Prahy je důležité to propojení místních zařízení s krajem. Zuzko, ty jsi vyjmenovala hodně aktivit. Tak já jsem civilním povoláním učitelka, stejně jako Pavel, akorát učím na střední a náš zaměstnavatel, přestože mám plný úvazek, tak pracuji jenom 4 dny v týdnu a 2 dny z toho končím kolem 12. hodiny. Znamená to, že 2 dny v týdnu učím opravdu od 8 až do 5, takže ty mám víceméně zabitý, ale civilním zaměstnáním by se to určitě skloubit dalo. Co se týče mých dobrovolnických aktivit na MSK, tam by určitě byla potřeba aspoň část těch aktivit omezit. Buď to tak, že bychom si znova přerozdělili nějakým způsobem role v předsednictvu, anebo i ta varianta toho, že bych předsednictvo Prahy 11 opustila, je za mě jako reálná. Super, díky. Terezo? Nemám vnitrostranickou funkci, času mám dost, jsem ochotná věnovat i víkendy, nemám problém prostě opravdu šlapnout do práce a věřím, že když si PKS správně tu práci nastaví a zorganizuje, takže toho času je dost. Děkuji. Teďka bych se chtěl přesunout k té otázce atmosféry ve straně. Hodně tady padaly ty konflikty s minulými kandidáty. Jsme to taky probírali. Takže vlastně ta otázka je úplně stejná. Jak skrze to vaše působení předsednictvu krajského sdružení chcete pomoci kultivovat prostředí, atmosféru krajského sdružení a řekněme, abychom méně času trávili těmi konflikty? Já si myslím, že nejdůležitější je respekt. Je potřeba, aby ty členové se navzájem respektovali, aby případně vyslechli opravdu názory jeden druhého a aby měli prostor k tomu komunikovat. A já v tom předsednictvu chci především vytvářet ten prostor, kde by ty členové mohli spolu komunikovat. Trošku jsem se nechala inspirovat tamhle Pavlem a už na fóru jsem navrhla ty úterní Hyde Parky, kde by vlastně bylo možné sem přijít. Byl by tady vždycky někdo z předsednictva, případně prostě, jestli by se chtěl zapojit i zastupitelský klub a bylo by možné otevřít jakýkoliv ten. A chtěla bych hrozně moc teda zpříjemnit naše prostředí na fóru. To bych teda hrozně ráda. A já. Nemáme hospodu, to za první. Hospoda teda by jako měla být pražská hospoda. Na fóru. Já jsem rozuměl, že bys chtěla na fóru zpříjet. Ano, na fóru otevřít hospodu. Virtuální. Ano. Dobře. Samozřejmě. Tak to za první. A za druhý, a to jsme se tady i bavili s Helčou, mně se hrozně líbí, že středočeši si na fóru dávají vlastně články, který vychází o politice ve středních Čechách anebo o pirátech ve středních Čechách. A ty by se nám tam měly objevovat taky. Ono to když si tam to prostředí zpříjemníme, tak si myslím, že se nám na něm bude trošičku líp komunikovat. Super. Zuzko? Tak, to,
téma komunikace, to tady padlo několikrát, já si myslím, že je důležitý mnohem víc jako komunikovat. Na rozdíl možná od některých se domnívám, že ten konflikt není vždycky to špatný a že někdy je třeba dát nějaký průchod emocím, akorát to fórum proto není úplně určený. Padlo tady taky, že fórum by měla být spíš nějaká jako politická, kultivovaná diskuze. S tím já samozřejmě souhlasím. Ale to, že někdy máme v sobě nějaký jako vnitřní pocit a potřebujeme se na sebe navzájem skoro až vykřičet, tak to se občas děje. Možná, že by k tomu byly dobrý nějaký jako kulatý stoly, abychom prostě o těch problémech mluvili, chvilku si na sebe zakřičeli, pak se šli provětrat a pak to začali řešit jako na podruhý, na potřetí s klidnou hlavou. Protože to je naprosto přirozený, že nás jako občas někdy něco jako vytočí. Potřebujeme si zakřičet. Dobře, Adame, povídej. Ta komunikace je důležitá. A ty spory budou, ale ne vždy musí být ten spor na škodu. Z toho sporu vždycky ideálně musí vyjít nějaký výsledek, nějaké poučení a nějaké moudro pro všechny zúčastněné. A ne aby z toho sporu odcházeli všichni otrávení a naštrojení. V podstatě tam pak může vznikat nějaká zášť vnitřní a tak dále. To se stává, když se přesně řeší problémy ne mezi těmi lidmi, ale začnou se řešit, jak bych to řekl, začne se prát to špinavé prádlo na venek, začne se to dávat k dispozici vlastně lidem, kteří toho nebyli. A teď prostě člověk by se měl, než tohle udělá, zamyslet nad tím, jestli není lepší zatím ten vnitřní a normálně lidsky si to s ním vyříkat. A jak toho chceš dosáhnout v pozice krajském předsednictvu? Složitě. Ale jak už jsem naznačoval, tak na těch MSK se ty lidi znají, protože jsou to sousedi. V tom kraji je víc, tak se nemusí znát. Takže kdo se v tom kraji zná, znají se ty lidi, co se potkávají na těch krajských schůzích, takže ty aktivnější, znají se ty lidi z krajských expertních týmů a znají se z těch vedlejších městských částek. Ale nemusí se znát s někým z druhé strany Prahy. Příklad. A tudíž je ideální ty lidi víc zapojit, protože tady padlo, že máme hodně lidí, ale ne všichni jsou zapojeni tak, jak by mohli nebo tak, jak by chtěli, protože třeba ani neví, do čeho by se mohli zapojit. A to by bylo ideální hledat využití pro ty lidi, kteří chtějí být využití. Zní to blbě, ale... Dobře, díky. Pavle? Kultivace no, tak, ano, no. Ano, tak dát tomu znovu zajímavou smysl práci ve straně, zajímavou smysluplnou náplň, protože když to ty lidi bude znovu bavit a budou cítit, že jsou užiteční a že nemusíme vždycky všichni s každým souhlasit, ale že to dává smysl, že víme, kudy ta strana se rozhodla směřovat, prostě být ve obraze, mít možnost tomu přispět, tak si myslím, že to je věc, která prostě ty hrany obrousí. A my jsme tohle to prostě přestali dělat. No opravdu, prostě se to uzavřelo nějakých úzkých specializovaných týmů odborných a prostě tohle to nám úplně zmizelo a já v tom vidím ten zdroj. Jinak moje velká parketa je participace, já mám docela dost námětů třeba potom do budoucího předsednictva, co by se na tomto poli spoluúčastí jako členů, jako všech těch pirátů na těch definování témat a priorit, co by se v tom dalo dělat, takže na to bych se celkem těšil a to by mě moc bavilo. Moc děkuji.
Tak já bych navázala na Pavla, že si taky myslím, že když tedy lidi budou mít společnou vizi a budou směřovat ke společnému cíli, tak nebudou svoji energii a čas věnovat nějakým vnitřním sporům a řešením nějakých malicherných záležitostí. Myslím si, že když vyjde ten směr, kterým jsme v práci s lidmi u Pirátů se rozhodli jít, vytvoření pražského personálního týmu nebo případně personálního odboru, který by řešení sporů měl jako jednu ze svých stavebních kamenů. Další by bylo vzdělávání a další by bylo propojování těch lidí v Praze. Tak a kdyby se kontrolní komise a rozhodčí komise pražský, která letos vznikla, byla navolena a je zastoupená poměrně zajímavýma osobnostma, tak kdyby se této komisi podařilo předsadit smírčí a moderátorský tým, který by dokázal umoderovat a uklidnit zjitřený emoce, které nutně vzniknou, protože ty lidi mají různý názory. Tak si myslím, že kdyby se nám v Praze podařilo tohleto zajistit, tak ty konflikty nedoputují do těch vendet a do takových těch ročních vyřizování účtů a snahy někoho dostat, který opravdu jsou vysilující a pro většinu lidí naprosto neuchopitelný. A mohli bychom se soustředit energií na něco, co má ten smysl. Děkuju. My se pomaličku blížíme k závěru. Já se zeptám na ty tři obligátní otázky, na které jsem se tady ptal všech před váma. Jaký je váš stav magistrátu? Jaký máte ambice do primárek a jestli si myslíte, že by ta práce PKS měla být placena, když zabere hodně času? Tak, k magistrátu mám vztah kladný, ale nemám s nima žádný funkční vztah, to znamená, nejsem ani zaměstnanec, ani zastupitel. V primárkách kandidovat nehodlám. Interní politika je spíš to, co si já představuju pod pojmem kontrolovat politiky, než bych musela někam vylézt do výkladní skříně. Co se týče placená, neplacená funkce, pokud chápu PKS jako funkci politickou, to znamená vize, a aby se věci děly a děly se na tom správném místě a podobně, tak si myslím, že by placená být neměla. Ale pokud se jedná o třeba koordinaci technických týmů, jakýchkoliv týmů, kde ten člověk se vyžaduje od něj opravdu, aby tomu věnoval nějaký penzum práce, jako je to třeba u koordinátora právního týmu, tak si myslím, že tam by to placen být mělo bez ohledu na to, jestli tu práci vykonává člověk z PKS nebo člověk odjinud, protože od určitýho penza práce si myslím, že by to placení být mělo, protože jinak je to stroj na vyhoření. Díky moc, Pavle. Vztah k magistrátu. Já mám všechny ty lidi, co na magistrátu jsou, považuji za své přátelé, mám je moc rád, ale vztah k magistrátu mám bezkaze negativní. Nikde se tím netajím. Prostě ta komunikace, nebo komunikace, jaký první slovo, prostě my netahneme za jeden pro vás, magistrát má nějaký názor, místní sdružení znalí detailů má jiný názor, prostě drže to. A to si myslím, že PKS by mělo se snažit. Proto mluvím pořád o tom ujasnit si ty priority, protože my jsme si vydefinovali něco obecně před volbama, nějaký vize, jenomže ta konkrétní reálná politika přináší nová konkrétní témata. A my v tom prostě nejsme zajedno a to je binec, potom mě to rve srdce, když jsou to věci, které se týkají třeba Prahy 1, já vím, že to je prostě průšvih, že to je špatně, tak asi tolik. Placená fond, no to mě nenapadlo. No. To by bylo hezký, ano. Ale já bych teda nezůstal jenom u toho předsednictva. Potom teda já bych se přimlouval, aby teda strana měla dostatek peněz a myslím, že má dostatek peněz, aby oceňovala to, co my nazýváme dobrovolnictvím, protože to jako to takhle už prostě nefunguje, jo? Že dobrovolníci se můžou rozkrájet, pak tam je spoustu lidiček, kteří jako dělají něco málo a někdy ani ne moc dobře a něco už peníze za to berou, anebo i hodně peněz berou, no tak to je opravdu na zvážení, no to vydat, no.
Dobře, díky. Padáme otázky. Díky za otázku. Je to složitá otázka. Ten vztah k magistrátu mám kladný. Ale stejně jako mý předřečníci, vidím tam věci, které drhnou a drhnou z důvodu toho blbého slova komunikace. Jelikož nemusí se shodovat názor magistrátu nebo námi, na našich zastupitelů na magistrátu s názory toho místního sdružení, kterého se to týká. Ale nemělo by z toho to MSK vidět jako ukřivděné, jako poražené a ukřivděné, jelikož přesně zase vznikají důvody k té, já už to použiju znovu to slovo, k té zášti a k nějakému nepřátelství. A je to zbytečné, aby to takhle vznikalo ta komunikace. A z hlediska placení... Nejsem si jistý, ale myslím si, že na to nedospěl ještě čas, takže nemám. A co se týče placení předsednictva, tak v podstatě souhlasím s tím, co řekl Honza Hoja, že je důležitou otázkou, zda budeme hledat lidi, kteří na to mají čas a zároveň jsou těmi, které tam chceme, anebo jestli na to pouze mají ten čas. Sešlo se tady spoustu kandidátů a já věřím, že kvalitní a nemyslím si, že by nutně musela být ta funkce placena, pokud se dodrží to, co tady padlo, pokud ta práce bude dobře rozložena, naplánována a nebude zabírat až přehršle času zbytečně. Ne, že by ta práce byla zbytečná, ale všeho moc škodí a ta byrokracie. Děkuju. Už končím. Jasně, díky. Zuzko? Jo, čímže to začínáme? Otázku na magistrát. Tak s magistrátem žádný vztah finanční nemám. Nejsem ani zastupitelem, ani tam nesedím v žádné komisi. Maximálně se tam objevím dvakrát do měsíce, když jdu na CAT IT a CAT transparentnosti, které bych teda chtěla rovnou pochválit oba dva. Potom primárky, pokud by byla nutnost doplnit někoho nakonec, tak se obětuju, ale rozhodně nemám žádnou jako ambici být v poslanecké sněmovně. A poslední je to placení, placená funkce v předsednictvu, tak já se domnívám, že funkce v předsednictvu by placená být neměla. V případě, že člověk z toho předsednictva dělá něco navíc mimo tu svoji kompetenci a gesci, tak pak samozřejmě je možný ho platit za tu práci, kterou dělá navíc. Super, děkuji. Terezo. Tak a já na závěr budu pozitivní a řeknu, že magistrátu věřím. A věřím, že nám dokáže připravit dobrou cestu vlastně k tomu, aby jsme v tom roce 2022 tu pozici na magistrátu obhájili. Takže to je asi tak můj vztah k magistrátu. Jinak žádný. Potom, ne primárky, v žádném případě nechci politické funkce se tady prosadit. Penízky, ne. Tohle funkce PKS je... Podstavit. Děkuju. Ještě tady máme jednu reklamaci. Pavel nám odpověděl na otázku primárka. Prosím, aby doplnil mikrofon. No tak podívejte se, tak já jsem spustil to, že jsme postavili pirátského kandidáta do senátu Roberta Weberku, ještě dneska jsme rozdávali noviny kampaň jede, takže doufám, že Piráti, minimálně ti, co to sledujete a jste v tom volebním obvodě, tak to tam prostě běžte tomu Robertovi dát, je to kluk, který si to zaslouží. Já na všech místech podporu, abychom měli svoje lidi,
A samozřejmě, když jsem teda kandidoval i do toho senátu, tak samozřejmě, že budu se ucházet v primárkách o to místo v té poslanecké sněmovně, ale kdo mě zná, tak ví, že to, já to prostě beru lehce. Pokud by mě to potkalo, budu moc rád zodpovědně se toho zhostím, protože si myslím, že Piráti jako mají každý Pirát, který se fakt jako zabývá, má ten rozhled a má na to. Jo, moc krát děkuju. Tím jsme na samotném závěru, takže vám děkuji za odvahu, že kandidujete a že jste se zde představili. Ještě jednou připomenu, že pokud nějaké otázky nebyly odpovězeny, tak je můžete položit na fóru, je tam jednací vlásno. Doba pro navrhování je do 16.10. Takže ještě můžou přijít nový kandidáti, někdo může vystoupit z té volby. Na 7. straně naleznete odkaz na tabulku od Blanky Tarvátové, takže tam by měly být všechny otázky, všechny odpovědi na jednom místě. A já přeju příjemný večer. Ahoj. Naschledanou.